Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je paní doktorka Ludmila Aleková. Paní doktorko, já vás vítám. Dobrý den, nebo dobrý večer. Dobrý večer. V poslední době jsme tady svědky v mainstreamu neskutečných zkazek a zvěstí, jak nás tady, a nejenom u nás, ale vůbec v Evropě, likvidují spalničky. Určitě to víte, samozřejmě. Tak dokonce se tady objevila zpráva, že byli ohroženi naši poslanci neohrožení, protože se spalničky objevily v jejich kantýně a ta je uzavřena. Tak co byste k tomu mohla říct? Já si pamatuju jako dítě, že jsem spalničky měl a nebylo to nic moc. No přesně tak, jako byla to běžná dětská nemoc, prodělali to téměř všichni. Samozřejmě, že u každé nemoci můžou vzniknout komplikace, každá nemoc může i zabít, ale to je v zásadě, nebo zásadně závislé na tom, jaká je imunita. A já jsem se o tom trochu četla, sledovala jsem i tu úmrtnost a jsou tady docela velké rozdíly. Když jsem se dívala na vakcíny NET, co provozuje pan doktor Petráš, tak on tam má u spalniček u takových těch obecných informací napsáno, že než se začalo očkovat, tak v republice bylo průměrně 50 tisíc případů ročně, takové ty dětské epidemie, a 50 úmrtí, což vychází 1 promile. Mně to přišlo jako velmi vysoké číslo, jo, jako 50 úmrtí. A snažila jsem se najít nějaké jakoby vedené statistiky, grafy úmrtnosti jako v českých zemích. V podstatě to není dostupné, jako jen tak, že byste si kliknul. Určitou práci udělal pan inženýr Tuhárský, který píše na web Rizika očkování a SK. Ten zpracoval takovou pěknou knížku, kde právě získal data ze slovenských těch různých ústavů statistických. A dal tam vlastně statistiky výskytu úmrtnosti a jsou tam obrovské díry. Třeba na Slovensku, což možná bylo i u nás, protože si myslím, že to bylo centralizované, že teď vlastně jsme byli federace, tak tam bylo, začali očkovat až za 10 let, tam je nějaký první číslo o tom, kolik bylo případů a kolik bylo úmrtí. A jo, takže tam ty čísla se děsivě nevypadají. A britská čísla, taky z oficiálních stránek, tam ta úmrtnost vychází tak 1 z 20 000 případů, možná. Jo, prostě ořád méně. A byly tam třeba i případy, byly tam epidemie, kdy proběhlo, já nevím, několik tisíc případů nebo i desítek, a v podstatě úmrtí byla jednotlivá nebo žádná. A přímo na těch britských stránkách, tam je to výslovně jako komentář napsáno, že od roku 92 nebylo v Británii až do roku 2006 hlášeno jediné úmrtí na akutní spalničky. A to v situaci, kdy každý rok tam měli několik tisíc případů, podle těch statistik. A pak byly nějaká úmrtí, ale v podstatě to byly lidi s imunodeficitem. Jo, to byly tam komentáře k těm pacientům a v podstatě za celé ty 2 dekády, poslední, tam byly pouze 3 úmrtí na spalničky v celé Británii, což je několikanásobně větší země, než jsme my, na akutní spalničky jako menší dětí. Jinak ta úmrtí se týkala spíš starších a nějakým způsobem imunokompromitovaných osob. Jo, takže tam jsou ty čísla blížící se nule, v podstatě to se začalo blížit nule v té Británii předtím, než se začalo očkovat. Takže já nevím, proč je tady ten rozdíl, jo? Protože by Británie měla lepší zdravotnictví v 60. letech, to teda rozhodně neměla. USA už vůbec ne. A mohly by samozřejmě být námitky, do jaké míry to bylo přesně hlášeno, nevím. Ale faktem je, že ta nemoc nebyla vnímána jako nebezpečná. A jestli jste četl knížku doktora Buchwalda Očkování, obchod se strachem. Ten tam přímo píše. On byl narozený ve 20. letech minulého století, čili v Německu po první světové válce, které bylo prostě ekonomicky zničené a rozhodně tam nebyla jakoby dobrá životní úroveň ani zdravotní péče, tak on tam popisuje přímo příhodu, že vlastně ho úmyslně spalničkami nakazili při nejbližší příležitosti, aby to prodělal do 6 let. Prostě to brali jako důležitou věc, to nenechat jakoby moc vyhnít do pozdního věku, a úmyslně ho nakazili při nejbližší epidemii, pak ho babička položila do postele a skupině ošetřovala a v podstatě to vnímal jako pozitivum, a když potom byl už jako mladý lékař, tak vlastně říkal, že měl dobrou imunitu, že si nemusel dělat starosti s tím, že někde přijde nějaká nemoc, protože ty spalničky ho vlastně z dlouhodobého hlediska posílili. Takže ono to byla běžná dětská nemoc a ty, kdo umírali, tak byli lidi, kteří by možná zemřeli na něco jiného, protože v případě, že nemáte v pořádku imunitu, tak je problém. Jak byla ta epidemie v Rumunsku, jak se o tom mluvilo před pár lety, to bylo v romských osadách. Tak se nemusíme tady vysvětlovat, jaké jsou hygienické, zdravotní podmínky a výživové podmínky v romských osadách. Jo.
A ještě jsem chtěla říct jednu věc. Teď ta takzvaná epidemie. V loni to bylo hlášeno tady v republice asi 200 případů. Teď prý 50 nebo kolik za leden, což může být, může to znamenat, že bude, já nevím, 600 ročně, ale taky třeba ne, protože to jsou většinou nějaká ohniska. Mm-hmm. Tak první taková větší epidemie, která tady přišla po zahájení očkování, protože faktem je, že když se očkovat začalo, tak ten výskyt poklesl dost razantně. Ale přišla pak potom velká, větší epidemie na počátku 90. let. Jako z grafu vyplývá, že to bylo tak 90-91 nebo plus minus. Nedá se to přesně určit. A to bylo kolem 3000 případů. Jo? Takže před 20 to už bylo po očkování. Ano, v roce 1990. Očkuje se od roku 70. Takže vlastně 20 let po očkování proběhla tady epidemie o 3000 případech. Nemám bohužel data o tom, kdo to byl. Pravděpodobně to byly ty očkovaná děcka, protože zbytek populace měl přirozenou imunitu. Tady jako není důvod, proč by to byly ty starší lidi, ty byly přirozeně imunní. Jinými slovy, v roce 90 tady vlastně bylo 20 očkovaných ročníků, nebo 18 očkovaných ročníků, protože se neočkují kojenci, 18 očkovaných ročníků a zbytek populace, to znamená dalších 65-70 ročníků, bylo přirozeně imunních. Takže vlastně první selhání větší očkování nastalo hned 20 let poté, co se vlastně začalo tady očkovat a vyrostla ta první dospělá očkovaná generace. Takže to je trochu zajímavé. A zajímavé je, že tady se dělají prostě, se medializuje mohutně 200 případů v podstatě u očkovaných dospělých z velké části. A tehdy si nespomínám, že bych vůbec o té epidemii zaslechla. Já někde. Taky ne, ano. Že by se strašilo, že by se varovalo, jo, že by to byl problém. A bylo to vlastně 10x víc než teď. Já jsem to vůbec nevěděl. Víte co, ještě, já jsem si dělala takovou ještě přípravu, jsem si říkala, podívám se na jiné nemoci, které se vyskytují, kde jsou hlášeny, Státní zdravotní ústav vede statistiky. Jiné nemoci, které třeba svou závažností můžou se spalničkám rovnat nebo je můžou dokonce přečíst a jejich výskyt. A jen tak vám to řeknu jako ilustrativní výčet, abyste si uvědomili, jako jestli opravdu si to zaslouží, toto mediální pokrytí, které to má a že začnete přemýšlet o tom, proč to má takové mediální pokrytí. Protože v loni bylo 200 případů plus minus spalniček, ale bylo taky kolem 200 případů legionářské nemoci. Víte, co to je legionářská nemoc? Ano, já to vím. No, to je vlastně nákaza bakterií, která se jmenuje Legionella blablabla. A jmenuje se tak proto, že vlastně poprvé byla identifikována v případě epidemie jako těžký zápal plic respiračních infekcí u sjezdu legionářů v Americe v nějakém konkrétním městě, kde se zjistilo, že byla kontaminována ventilace v tom kongresovém sále, kde oni měli sjezd a vlastně se to tam dostalo do vzduchu. A ty lidi, většinou starší pánové, začali být nemocní docela závažným zápalem plic, netypickým, a vlastně se potom zjistilo, že to je nový typ bakterie. Takže když si tak kliknete na webové stránky www.legionella.cz, tak tam máte napsáno, že úmrtnost na tuto chorobu je 15%. V případě, že není léčená, 80%. Mm-hmm. Takže já mám blbou otázku. Proč neslyšíme vůbec o legionele? Přestože to je v podstatě nemoc podstatně smrtelnější a závažnější, než a slyšíme furt dokola o spalničkách, přestože výskyt je totožný. Nebo taková žloutenka typu C, to taky není nic příjemného. Na to se taky dá umřít, to nechává dlouhodobé následky, zvyšuje to riziko rakoviny jater, zvyšuje to riziko cirhózy, jako chytnout chronické Cčko. Opravdu není nic, co by člověk chtěl. V loni bylo 1000 případů. Republice. Borelioza, skoro 4000 případů. Ano, ta nezabíjí většinou akutně, ale jistě znáte v okolí téměř každý někoho, kdo má problém s chronickou boreliozou. Ano, to je nemoc, která tady invalidizuje lidi, která jako je strašně jako složitá, problematická, často nerozpoznaná a opravdu ty lidi invalidizuje a ničí jim životy. 4000 případů. A pes potom neštěkne. Podle mě důvody jsou jediné. Na tyto nemoci neexistuje očkování. Přesně tak. Takže není čím strašit. Prosím vás, vysvětlete posluchačům, co to vlastně je za nemoc ty spalničky, jaký to má průběh a jak se ty lidé, jakým způsobem se můžou nakazit. No, je to nemoc, která je způsobená virem. Je to virus, který má počkejte chvilku, abych se tady trošku ještě ověřila vědomosti. Je to virus, má RNA v sobě. Patří to, myslím, mezi paramyxoviry
a jednovláknový RNA virus. A v podstatě je to jenom lidská nákaza, jo? Takže není to, jako, že by se to mezi zvířaty a lidmi přenášelo. Takže jediný hostitel je člověk. Je to nakažlivé, šíří se to kapénkovou infekcí, takže nakažlivé je to docela dost. A píšou tady, že vlastně může být infekčnost až téměř 100%, jako samozřejmě, že jsou nějaké výjimky, ale v podstatě ta nakažlivost je veliká. Nejdřív to začíná jako horečnaté onemocnění dýchacích cest, takže je tam zánět spojivek, je dost typický, takové budou ulepené, jakoby světloplaché, citlivé červené oči, kašel. Má to typickou symptomatologii, dutině ústní jsou takové jakoby skvrnky, říká se jim koplikové skvrny. A potom přijde po několika dnech té první fází, dojde k výsevu vyrážky. Takže je to taková splývající, mapovitá, červená vyrážka, protože ten virus vlastně, když se replikuje v buňce, tak vlastně tvoří látky, kterým se říká hemagglutininy, čili že ty, co vlastně nějakým způsobem srážejí krev. A proto to má ten typ vyrážky. Bývá horečka, vysoká, nemusí být, ale bývá, v podstatě tam že je 40. A ty spalničky samozřejmě proběhnou během zhruba plus minus týdne 10 dnů, když je to bez komplikací. Komplikace mohou být, jako už můžou být bakteriální komplikace sekundárně, jako třeba u chřipky, to znamená, jak je ten organismus oslabený bojem s tím virem, tak tam naskočí něco dalšího. Mohou být neurologické komplikace, zápaly plic a nějaké vzácné dál. Tady ta diskuze o tom, kolik je těch komplikací, zase zásadně záleží na populaci. Protože když postihnou spalničky nějaké podvyživené děti v Africe, tak samozřejmě ta smrtnost může být až v desítkách procent, ale pokud postihne dobře živené a dobře zaopatřené děti v Evropě nebo v jiné rozvinuté zemi, tak je to někde možná i o několik řádů nižší. Jo, čili to, co vlastně rozhoduje o tom, jak to proběhne, je hlavně imunita toho člověka. A k té teplotě chci říct jednu věc, protože existují studie, které říkají, že vlastně právě ta horečka je důležitá, že musí být, aby vlastně se to tělo z toho viru dokázalo zbavit. Takže tady máme druhou věc. Proč je možná teď ta smrtnost vyšší? Protože dneska se horečka potlačuje. Před těmi 40 byl možná aspirín, který ho se dávala čtvrtička, jestli se dobře pamatujete. Čtvrtička, půlečka podle toho, kolik teda to dítě bylo veliké, ale v podstatě se proti horečce takhle jako usilovně nebojovalo. Dostali jsme maximálně zábal, že jo, nebo něco takového. Jako nepamatuju si, že by se vyšilovalo z nějaké teploty a že by bylo ve zvyku na každou zvýšenou teplotu, na každé první příznaky okamžitě šoupnout prášek. A takové ty léky, co vlastně se dneska používá paracetamol, ten se tam neexistoval, jsme byli děti. Já jsem ho neznal. Já mám pocit, že to neexistovalo, byly jiná analgetika. Na tu horečku byl jenom ten aspirin. A možná i ibuprofen, jestli ten taky nebyl, ten se voze za Švýcar, že jo. A takže vlastně nebylo zvykem tu teplotu u těch dětí takhle srážet. A pokud se srážela, tak se srážela fyzikálními prostředky, srážela se zábaly a podobně. A možná to je to, že dneska ty spalničky jsou jakoby horší, než bývaly. Protože, víte, jak to je, že ty matky jsou vycvičené, že jak má dítě teplotu 38,5 nebo některé i níž, prostě okamžitě, tak do toho dítě začnou hlava nehlava ládovat ten paracetamol nebo na střídečku s ibuprofenem a v podstatě mu to imunitu potlačí. Je třeba si uvědomit, že srážení teploty léky vede, vlastně zastavíte tu imunitní reakci. Proto vám ta teplota klesne, protože váš mozek si myslí, že je po infekci. To je mechanismus účinku těch léků, to není jako žádná konspirační teorie, to je farmakologický fakt. Takže kdokoliv si sráží horečku při infekci, tak si vlastně tu nemoc prodlužuje, narušuje si vlastní obranné schopnost a tím pádem dává té nákaze tomu viru nebo bakterii jako šanci, aby se v jeho těle víc rozšířil a vlezl někam, kde by normálně nevlezl a způsobil komplikaci. A v podstatě u těch oslabených jedinců srážení teploty vede i k zvýšení úmrtnosti. To se může týkat třeba těch seniorů a chřipky. Takže ano. Je možné, že ta populace obecně není tak odolná, jako byla. Vemte si, že ty děti jsou taky víc proočkované, než byly, sice jinými vakcínami třeba, a že MMR je asi ta nejčastěji odmítaná vakcína, takže už ta imunita něco bývala, jsou tady větší ochota používat antibiotika, sráží se teplota, zdravá chemie a tak dále. Takže je možné, že ty spalničky v dnešní populaci mohou mi vykazovat trošku horší obraz, než vykazovaly kdysi před těmi 50 lety, ale rozhodně to není tím virem,
Není to tou nemocí jako takovou, ale to tím terénem. To vlastně tím, jak jsou na tom ty lidi. Ty lidi jsou. Takže kdo se obává spalniček, měl by se starat o svou vlastní imunitu především. Teď bych se zeptal na další věc. To znamená, že ty děti, které byly jako malé očkovány proti spalničkám, tak ty spalničky nemohou dostat? No, to mohou. To samozřejmě mohou dostat, jako ta ochrana není stoprocentní. Tak, to je důležité. Já jsem si sedla tuhle... No, jako já jsem, tak jsem se tak různě připravila, tak jsem si sedla k internetu a začala jsem hledat studie a tam jsem našla spoustu studií, kde byly vlastně popsány epidemie, bylo to v různých zemích, v různých kolektivech a byly to epidemie nejčastěji ve školách, někdy to byly třeba uzavřené objekty, jako nějaké vojenské posádky a tak, a kde tábory třeba, kde vlastně byla ta proočkovanost velmi vysoká. Některé z těch škol měly dokonce podmínku přijetí do školy. Hmm. Buď, že ten člověk ty spalničky prodělal, nebo má prokázanou imunitu, má protilátky nějaké přirozené, anebo byl očkován. Takže neexistovalo by tam vlezlo jako zjevně neočkované dítě. Tak i v těchto školách, kde byla takhle 100% proočkovanost, vznikla epidemie, třeba onemocněla čtvrtina osazenstva. A když zkoumali vlastně, jako, jak to s nimi bylo, tak se zjistilo, že třeba 80% těch nemocných mělo vysoké hladiny protilátek. Takže vlastně i populaci, kde nejenom, že teda všichni mají očkování, ale kde je vlastně ověřeno v době vzniku té epidemie, že mají dost protilátek, tak přesto onemocní. Jak je to možné? Takže rozhodně jako ochrana to není a když se podíváte vlastně na věkové rozložení těch dnešních epidemií, tak jedna jakoby nešťastná kategorie jsou miminka, kojenci vlastně do toho věku 12-15 měsíců, než vlastně mohou být očkovány. Hmm. Protože právě rodí matky, které již byly očkované a kterým nemohou předat imunitu. Protože tady koukám zrovna na online nějakou učebnici lékařské fakulty, kde píšou, že po narození jsou děti chráněny mateřskými protilátkami, pokud je matka imunní proti spalničkám. Takže matka musí být přirozeně imunní, pokud není, tak to vlastně nefunguje. Hmm. A byla studie, která porovnávala vlastně nebo sledovala hladinu protilátek v mateřské mléce, řekněme v 8 měsíců po porodu a byl tam velice markantní rozdíl, asi trojnásobný rozdíl v procentu matek, které tam měly ty protilátky a to byly matky, které spalničky přirozeně prodělaly a jenom mizivé procento těch, které byly očkovány, to vlastně svým dětem předávalo. Takže vlastně to, že ty kojenci jsou dneska zranitelný, je díky tomu, že jejich matky byly očkovány. To prostě dřív nebývalo. Dřív ty děti byly přirozeně chráněny od matky, zejména pokud byly kojené, ty děti většinou kojeny byly. A pak vlastně ta největší kategorie jsou dospělí nebo pubertáci a dospělí, čili tím, kterým ta imunita vyvanula. Ano, spalničky dostanou i děti neočkované z rodičů, nebo kde to bylo odloženo, ale to je jakoby opravdu menší část těch nemocných. Takže vlastně to očkování udělalo to, že jenom jakoby posunulo, nebo zejména posunulo vlastně to věkové rozložení směrem těm nevýhodným nebo rizikovějším věkovým kategoriím. Vysvětlete mi, paní doktor, ještě jednu věc. Já jsem v souvislosti s těmi spalničkami slyšel názor, že nebudou přijímaný do mateřských školek děti, které nebudou proti spalničkám očkovány. Jenom děti, které proti spalničkám prokazatelně očkovány byly. A já se ptám celku logicky, proč, co pak mohou neočkované děti nakazit ty očkované? Proč no mohou, když onemocní, ale tam jde o to, že... Jo, to je přesně ta otázka jakoby formulace těch zákonů, protože když si člověk ty zákony přečte, tak je jasné, že zákonodárce předpokládal něco, že ty vakcíny udělají, nebo to očkování dokáže, ale ono to samozřejmě nedokáže. A dokonce tam jsou ještě takové jakoby zastaralé paragrafy, které vlastně není možné ani jako dodržet dneska. Jako ve smyslu, že když překonáte chorobu, která zanechává celoživotní imunitu, pak jste teda oficiálně imunní, oficiálně jste moc očkování, má to být zaznamenáno v dokumentaci, má vám o tom být vydáno potvrzení a má to být nahlášeno na hygienu. Mm-hmm. V praxi to ale znamená, že pokud nějaké dítě stihne třeba prodělat, třeba zvat ty spalničky, dřív než proti ní bude očkováno, tak vlastně podle zákona nemá být očkováno proti spalničkám. Jenomže má být dále očkováno proti příušnicím a zarděnkám, třeba do té školky, ale není možné najít vakcínu, která by obsahovala pouze zarděnky a příušnice. Jasně. Takže se vlastně houfně porušuje v podstatě jak zákon, tak jako pravidla vědy, protože těm dětem se dá to MMR taky. Ano. Ale je to samozřejmě nesmysl, protože to je prostě, to není ochrana veřejného zdraví, tyhle ty paragrafy, to ví každej.
To ví každý, to jenom naiva si musí myslet, že to je ochrana veřejného zdraví, to je prostě normální represe, to je jenom nátlakový prostředek. To je nátlakový prostředek, aby se udržela proočkovanost, protože v podstatě jinou páku na ty matky nemají. Nějaká pokuta nikoho nebude vzrušovat, že jo, to se zaplatí a hotovo. Ale nebo se dá proti ní úspěšně jaksi protestovat ústavního soudu. Ale jako ta školka, která je prostě levná a která vlastně umožní matce se vrátit do práce, to je jako pro mnoho lidí docela jako silná páka. Ano, takže to je jako jediný důvod je udržet proočkovanost. Protože když si to přečtete, tak je jasný, že někdo tomu prostě nerozuměl, když to psal. Protože je tam třeba uvedená výjimka ze zdravotních důvodů, že teda dítě, které není očkováno ze zdravotních důvodů, ať už pro jakékoliv choroby, tak do školky může. Jo? No je to logické, je to takový zvláštní, jo? Protože samozřejmě nemůžete nikoho diskriminovat kvůli jeho zdravotnímu stavu. To je prostě obecný zákaz diskriminace. Ale jste diskriminován, když vám nedají řidičák ze zdravotních důvodů? No, v podstatě diskriminován jste, ale nikomu to nevadí, protože ne, nejste, to není diskriminace. Protože to je odpovídající. Nebo že nemůžete vykonávat práci třeba kvůli nějakým zdravotním potížím v noci. To diskriminace není, ano. To není diskriminace. Jo. Nebo že když máte brýle, nemůžete dělat pilot riskové stíhačky. Protože máte zdravotní způsobilost. Že pro některé jaksi výkony, profese nebo nějaké činnosti, nebo jestli jste udělal třeba potápěcký kurz a doktor řekne, ale já vám můžu dát tady razítko, protože máte nějaký problém se srdcem. Je to diskriminace, je nějaké základní lidské právo se potápět, nebo řídit auto, nebo dělat pilota? Není. Jo? Máte činnosti, ke kterým musíte být zdravotně způsobilí. A pokud vás teda neprojdete, tak jako to není diskriminace. Jo? Ale takže se na to můžeme podívat obráceně. Tady je do školky, aby to tam z nějakých důvodů nebyly epidemie, tak by tam měli chodit ti, co nemohou nemoci roznášet. A je potom teda diskriminace, když bychom dítěti řekli, no ty jsi nemocnej, ty nemůžeš být očkovaný, ale do školky teda tím pádem nemůžeš. No, ono se to tak. Jo, to je takový, oni to tak zjednodušují. Samozřejmě oni tam bylo napsáno. No ne, ono to asi je považováno za diskriminaci. A osobně si myslím, že to diskriminace je. Jo, protože to není výkon povolání, to dítě jako za to nemůže, to prostě takový je. Narodilo se nebo se stalo něco, že nemůže být očkováno. A vlastně, ale tím pádem, když ten zákon garance tam pustí děti neočkované ze zdravotních důvodů, čili uznává jeden důvod, proč ho nemůže diskriminovat, pak by v podstatě měl pustit na výjimku všechny ostatní jakoby důvody, které lze považovat diskriminační. Protože to, kvůli čemu vás nesmí diskriminovat, to je v té listině základních práv a svobod uvedeno v jednom odstavci. Tam je všecko. Tam je věk, pohlaví, rasa, etnická příslušnost, sexuální orientace, zdravotní stav, bla, bla, bla. Jo? To všecko tam je. A takže stejně to můžu říct takto. Nějaké dítě není očkováno ze zdravotních důvodů a může do školky. Jiné dítě, které o tom očkování nakonec vůbec nerozhoduje, rozhodují o tom jeho rodiče. Tak rodiče si řeknou, my máme nějaké třeba náboženské důvody, my očkovat nebudeme, ale toto dítě je pak fakticky diskriminováno tím, že nemůže do školky za něco, co vlastně ono vůbec neudělalo. Protože o tom, ono není svéprávné, o tom rozhodují rodiče. Rodiče rozhodují, že Pepíčka nebudou očkovat a Pepíček pak nemůže do školky. Jo? Takže v podstatě je to taková jako díra, která nevím, by se mohla využít, ale samozřejmě ta díra bude velmi, velmi úporně bráněna, protože pokud zákonodárce pustí jednu výjimku do školky, tak v podstatě si tím narušuje ten argument, že to je kvůli ochraně veřejného zdraví. Protože kdyby to byla priorita ochrana veřejného zdraví, tak tam ty děti neočkované z jakýchkoliv důvodů nepustí. Stejně jako já nevím, když budu chtít, já nevím, no třeba pracovat jako zdravotník, musím být naočkovaná proti hepatitidě B. Když to odmítnu, tak mám smůlu. Jo? Jo? Rozumíte? A takže jako tady jsou takové úvahy, to je spíš pro právníky, ale vlastně už to, že tam pustí ty neočkované děti ze zdravotních důvodů, tak to vlastně jako je navrtává. Další věc je, že děti musí být očkovaný učitelky nikoliv. Nebo další personál. To nikdo vidíte, se nezajímá, to mě ani nenapadlo. Očkování proti černým kašli s páničkama a podobně. A ty tam máte učitelky, těm je 30, 40, takže to jejich dětské očkování ve 2-5 letech je dávno fuč, to vyvanulo. A jestli víte, jak vypadá teda školka, školku máte 28 dětí. A na těch 28 dětí máte dvě učitelky a většinou se tam ochomejtá ještě nějaký asistent nebo něco. Takže na 28 dětí máte tři osoby personálu. Takže to je poměr 3:28, kolik to je? To je 9x, jo? Jednak u 9. Takže máme v podstatě 10, skoro 9% plus
jako lidí v té školce není očkováno, nebo respektive nemá prokazatelnou imunitu. A když tomu přidáte ještě to, že mezi těmi dětmi může být těch 5% neočkovaných ze zdravotních důvodů, jakože dneska očkou každého, kdo dejchá, tak teoreticky se může stát, že ta proočkovanost ve školce vlastně nemůže nikdy dosáhnout těch 25%, nebo ta imunita. Už z principu toho, že tam je ten personál. Ano. Rozumíte? Jo? Takže to je úplně jako na hlavu tohleto. No a teď to vylepšili tím, že do školky musí pětileté děti a v momentě, kdy to je teda jakoby povinnost, tak samozřejmě tam se žádné podmínky dávat nemohou. Takže teoreticky můžete mít školku, kde budou 4 třídy a ta 4. třída, ty předškoláci, teoreticky můžou být všichni neočkovaní. Ano, protože co když plus rodiče to nenechají personál, očkovat, takže musí, okamžitě ano, v takovéhle školce, kde se všichni míchají dohromady, padá proočkovanost na nějaké 75-70%. A to nikomu nevadí. Jo? Tady je prostě taková jako buzerace, v podstatě úplně absurdní, protože ty též děti, které spolu nemohou být v té školce, tak si můžou postavit tam na zahradě a spát tam spolu. Jistě, protože tady se jedná o jednu věc, a to stát nakoupí vakcíny, tak to musí dát pryč, takže to ještě navíc lidí mnoho těch vakcín musí platit si, tak to budou nutit zákonem. To též, co říkáte, paní doktorko, na tu... No, to je trošku obráceně. Nejdřív vzniká ta poptávka, že jo, z hlediska toho zákona, pak byla ta nabídka, pak se otočí do kolečka samozřejmě. Oni některé, já jsem četl takový materiál, že ty farmaceutické firmy, protože to je třetí nejvýnosnější obchod, tak vůbec ve všem podnikání světovým, tak oni dokonce vyrábějí vakcíny a na ty vakcíny potom uměle navozují nebezpečí. Například no. SARS, ptačí nebo ten prasečí nějaká chřipka a takovéhle věci. To se potom teprve nafoukne a když to pomine, tak se zjistí, že to vůbec nebylo takové, jaké se s tím strašilo. Já si pamatuju, když vypukla to šílenství se SARS, takže tam byly takové pandemické předpovědi a bylo tam úplně jak Armagedon, že by vymřelo, já nevím, polovina lidstva a takovýhle nesmysle tam byly a nakonec se z toho nic nestalo, že jo? No a je to prasečí chřipka, že jo, že tady... Ano. No takhle, ale ono něco podobného bylo i s těmi spalničkami, protože... Když se vlastně koncem 60. let vakcína vyrobila, tak to bylo někde, já nevím, teď jsem to četla v nějaké takhle té historické knize, kde vlastně jeden takový kolega toho Hillemana, který to vyrobil, říká, proč vlastně vyrábíte vakcínu proti spalničkám, když to není vlastně žádný velký problém, ta nemoc. Už to jako se na to neumírá. No. Jo, tak proč tady děláte proti takovýhle nemoci, proti který se v podstatě moc neumírá? Asi mu moc od černoušky nešlo, že jo? Ale v Americe se na to neumíralo. A on řekl, protože můžeme, protože to dokážeme. Přesně tak, ano. Jo, ano. A to, ale tam bych ještě u těch spalniček bychom mohli bavit se o tom, že dejme tomu to nějaký efekt má, ale vemte si vakcínu proti planým neštovicím. Jo. Ano. Nebo proti rotavirům. A já jsem někdo mi poslal prezentaci, kterou nevím, kdo ukradl, stáhnul, kde vlastně to bylo vlastně PR agentura byla najata výrobcem rotavirové vakcíny a vyráběla kampaň, aby vůbec lidi si všimli, že jsou nějaký rotaviry, no, aby i mezi doktory se zvýšilo jakési pocit nebezpečí. Čili oni nejdřív měli vakcínu proti něčemu, prostě se jim náhodou asi povedlo ji udělat. A pak teprve vytvářeli poptávku po té vakcíně. Ano. Takže z doktorů dělali užiteční idioty, který by normálně rotaviry vůbec jako neřešili. Protože jako v rozvinutých zemích průjmové onemocnění není problém. Jako v nejhorším případě skončíte v nemocnici na kapačkách, na to se umírá jde v Africe, že jo, v nějaké chatrči, kde prostě se zdehydratujete a umřete. Ale jako v rozvinuté zemi nějaký průjem není problém. Tak vlastně se vznikla poptávka. A plané neštovice to taky, že jo, to v podstatě jako je nemoc, která ohrožuje mizivé množství dětí, které mají tak závažné komplikace zdravotní, že je ohrožuje úplně všecko. Tak prosím, ať se očkou tyhle děcka, ať se to doporučuje těm dětem, které z nějakého důvodu opravdu by s těmi neštovici měli problém, ale proč se to prostě jakoby strká všem? No, jo. Protože já vím pozitivně, to mám od hostů našeho rádia, vojáků, že před časem, když byly ta
když byla ta hysterie s tím prasečím, s tou prasečí chřipkou, tak armáda nebo Česká republika nakoupila strašlivě moc dávek za veliký miliony a najednou to lidi přestali brát, protože nepřestali, oni to ani nezačali brát masově, aby se všichni nechávali očkovat proti té prasečí chřipce, tak si najednou vzpomněli a řekli, budou očkováni všichni vojáci. Všichni, to znamená, jak ti, co sloužejí, tak ti důstojníci. A víte, paní doktorko, co se stalo? 95%. No, oni to odmítali a Klaus to zatrh, že jo? Ano, ale 95% důstojníků prohlásilo, že v případě, že by se museli nechat očkovat, tak odejdou do civilu. Tak potom... A doktoři, to je ta klasická historka, jak byla přesně prasečí chřipka a očkovalo se asi 4% zdravotníků. No. Jenom. Ano. To byla těžká masírka, doporučování a otravování a v podstatě velká neochota byla. Takže to je taky jako zajímavé, proč se sakra zdravotníci neočkují, že to tak skvělý, že jo? Tady všichni doktoři vykřikují, jaký jsou ty matky šílený, že nechtějí očkovat a že jim děti umřou a nevím co všecko. Přitom na tu chřipku tady umře podstatně víc lidí, než na ty všechny dětské nemoci dohromady. Ale oni sami očkovaný nejsou, že jo? Největší jako ránu tomu těm, co nutili očkování, tak já jsem četl informaci, ve Spojených státech je pod ohromnými sankcemi očkování dětí povinné. Tam neexistuje, to by snad zavřeli ty rodiče na doživotí, kdyby se děcko nenechalo očkovat. A teď si představte, že se ptali Billa Gatese, který je jedním z propagátorů očkování, jestli jeho děti očkovány byly. A on říkal, moje děti očkované nebudou. A oni to pustili. No už má trošku odrostlé ty děti, bych řekla, ne? No má, ale to už taky je starší zpráva tohleto, jo? On své děti očkovat nenechal. Ale to je klasický pokrytectví, že jo, tohleto. Přesně tak. Jo, že neočkujou, ale těm druhým to nutí a to se netýká jenom očkování. A zajímavý třeba je, že nedávno jsem mě začetla, že v Americe, jak je Los Alamos, to je jedno z takových měst, kde je velká koncentrace různých vědeckých institucí. Já vím, co to je Los Alamos, tam vznikala bomba. Spousta vědců a mají to jednu z nejnižších proočkovaností, jako u dětí. Takže to je taková jako blbá otázka, proč sakra vzdělaný a inteligentní lidi a dobře situovaný očkují méně ochotně než ti chudí a nevzdělaní. To se jako v Americe dělali nějakou studii, vlastně zjišťovali, jak je to s ochotou matek očkovat a zjistili, že čím je matka vzdělanější a lépe situovaná ekonomicky, tím méně ochotně očkuje. Ano. Takže tady se snaží v podstatě náš establishment říkat, že ty, co neočkují, jsou nějaký prostě nevzdělaný blázni, prostě věřící na čarodějnice a nevím, co všechno, ale ono se ukazuje, že ty, řekněme, právě ti méně vzdělaní a očkují ochotněji, protože si nedají tu práci, aby si zjistili, o co jde. Přesně tak. A další věc, co mě zarazila, náš ministr zdravotnictví, velice mladý právník, přišel s tím v souvislosti s tou chřipkovou epidemií, která podle mého názoru, já teda nevím, jestli byla nějak tak veliká nebo nebyla, ale zemřelo na tu chřipku 30 lidí. Takže on přišel s tím, že by měl být přijat sněmovnou zákon, že všichni seniori nad 60 let by se museli povinně nechat očkovat proti chřipce. Co říkáte na tohlensto? Od pana ministra. Plná pitomost, protože byly dělané docela metaanalýzy, že Cochranová komise, která, jako když něco řekne, tak prostě je, tak ta říkala, že v podstatě úspěšnost nebo účinnost je mizivá a že to v podstatě nemá vliv na smrtnost nebo na úmrtnost. Jo. A zase u těch seniorů musíte rozlišovat, jestli opravdu to bylo tou chřipkou nebo něčím jiným, ale jako to očkování prostě jako nezachraňuje životy v tomto smyslu. Já jsem jednou hledala, jestli najdu někde, protože to jsou takový věci, kdyby existovaly statistiky o tom, že čím více v nějaké zemi očkuje proti chřipce, tím je tam té chřipky méně a je tam méně úmrtí. Tak a byla by to opravdu jakoby dobře udělaná statistika, tak proti tomu nemůže nikdo nic namítat. A je to takový logický argument, který se nabízí. A je zvláštní, všimněte si, že to nepoužil. Nikdy nikdo v žádné té kampani očkujte se, nikdy neřekl, že v zemích, kde se víc očkuje, je méně chřipky.
Ne, jo? Neřekli to, ano, máte pravdu. Ne, neřekli to, neřekli to. Oni říkají, očkujte se, chřipka, tohle, to epidemie, bla, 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 jo, ale nikdy vám neřeknou, že se to nějak projeví na té úmrtnosti. A tak jsem si řekla, teď to přece se musí někde sledovat. A hledala jsem na oficiálních, že jo, stránkách WHO a podobně, a nenašla jsem právě takhle jakoby propojené statistiky. Našla jsem statistiky, které tam uváděly, jaký byl výskyt chřipky v podstatě procentu obyvatel, takové ty různě zabarvené země, že jo, jak to máte podle intenzity výskytu v lednu nějakého roku, je to asi 3 roky zpátky, takže člověk viděl ty různě otónované evropské země a úplně se třeba jiná studie, která porovnávala proočkovanost. Které měly nejvyšší výskyt té chřipky. Ty uváděly i nejvyšší proočkovanost. Jo, zejména té seniorské populace. Tady je furt se lamentuje, jak vlastně neočkujeme, jaký jsme lemplové, ale my, Poláci a Finové, jsme byli na konci toho peletonu, čili jako největší lemplové v hlediska očkování, ale taky jsme měli nejméně chřipky. Ano. To se dá dohledat, tyhle ty data, to je každý rok. Takže chápu, proč to nedali dohromady. Protože by to dali dohromady, tak by zjistili, že vlastně to očkování jsou vyhozený prachy. A totež ta prasečí chřipka, to byly vyhozený peníze, že jo, 100 miliony vyletěly komínem tady. Ano, ano. A polská ministryně zdravotnictví tehdy to odmítla v podstatě akceptovat, chtěla po té firmě nějaké záruky, která ona samozřejmě nebyla ochotná dát, takže ona nenakoupila žádné pro Poláky žádné chřipkové vakcíny proti prasečí chřipce a Polsko nám nevymřelo. Je to přesně tak, já jsem se navíc, říkám, já jsem z lékařského nebo lékárenského zdravotního oboru jsem laik, ale slyšel jsem o tom, že nikdy nepřijde, že se v podstatě očkuje proti chřipce na kmen, který tady byl, a ne na kmen, který teprve přijde, protože ten kmen neustále mutuje. Takže to očkování je na nic. No, takhle. Ono těch kmenů za stolik není, ty oni se tak pořád do kolečka motají a lze tam vysledovat nějaký trendy, takže oni v podstatě na základě toho, jak se to vyvíjelo v minulých letech, jakoby odhadují, kam se to posune v těch dalších letech, na to nějaká pravidla nebo nějaké jakoby racionální odhady jsou. A někdy se trefí, někdy se netrefí. Takže ano, když se trefí, tak by tam ten efekt nějaký mohl být, ale občas je sezóna taková, že v podstatě možná, kdybyste si na krk pověsil amulet a věřil, že vás od chřipky ochrání, tak by pro vás udělalo to víc než vakcína, protože v některých těch sezónách jako jsou ty studie, které to potom popisovaly, tu sezónu, říká, že účinnost byla třeba 10 nebo 20%. Jo, takže jsou roky z tohoto hlediska lepší i horší. Ale ono jde o jednu věc, uvědomte si ten výskyt té chřipky. To máte, když opravdu se bere jako, že epidemie, tak onemocní několik procent obyvatel. Jako maximálně. 3, 4, 5. Plus, minus. A jinými slovy, nikdo nemá absolutní riziko, že onemocní. Je tam vždycky jenom ta pravděpodobnost. Nemá. Jo, jo, nemá. Nemáte 100% riziko, že onemocníte, máte třeba 5%. Čili jeden z 20, dejme tomu, onemocní. Ale no, musíte naočkovat všechny, protože vy nevíte, který z nich to bude. Jo, takže ano, 20 lidí, jasný, 19 lidí nese vlastně riziko vakcíny zbytečně, aby ten jeden z toho mohl mít možná nějaký benefit. Možná, pokud by se trefili. Možná. Protože se třeba netrefí s tím kmenem. Jo? A nebo s ním ten kmen prostě, nebo on to se nevytvoří, protože té vakcíny jsou vždycky 3 kmeny. Tam jsou vždycky 3 nejpravděpodobnější kmeny. Ale možná ten člověk třeba nevytvoří zrovna nejlíp ty protilátky proti zrovna tomu kmenu, který na něj skočí. Jo? Takže to jako myslet si, že tady mám celou včeličku a můžu chřipku pustit z hlavy tuhle sezónu, to je jako velmi naivní. Ale nejenom velmi to, paní naivní doktorko. Já znám případ staršího pána, 88 let, který podlehl tomu apelu, aby si starší lidé očkovali proti chřipce, aby neumřeli a tak dále. On byl fit v podstatě v 88 letech. Takže on šel ke své obvodní lékařce, zdravý jako řípa, dostal injekci z očkování proti chřipce. Za 3 dny ho to zkosilo tak, že ho vezli do nemocnice. Kdyby nebyl očkován, tak to se stává. Tam takhle, tam těžko říct, co to bylo, jo, protože on mohl mít reakci na tu vakcínu. Jo, mohla to být postvakcinační reakce, která může vypadat jako chřipka. Tam se to nedá prostě odlišit. A nebo byl v inkubační době, nebo to těsně tam prostě se s tím potkalo. A pak samozřejmě v tom terénu, kdy se zrovna jakoby akutně tam řešila ta chřipková vakcína v tom organismu, tak to není moc šťastné období,
když se těsně po očkování něco chytit. Protože to většinou nedopadá moc dobře. Já nevím, jak to bylo, on to taky neví. Zkrátka dobře, za 3 dny mu se mu udělalo tak špatně, že opravdu ho museli hospitalizovat v nemocnici a kdyby byl ve svém věku do té nemocnice nešel, tak kdo ví, jestli by tu chřipku přežil. Měl tak, příznaky jako, přesně podle chřipky, jako chřipku. Že měl přesně příznaky jako na tu chřipku, proti které ano, byla. Ale mohla to být reakce na vakcínu. To vypadá taky jako chřipka, chřipkovitě. Tak jo? Těžká, tak silná. No jistě. Takže kdyby se nenechal očkovat, to nemocnice mohl by nešel. Mohl dostat divokou chřipku, mohl možná, s rizikem 5% plus minus, nebo taky by nebylo nic. Já jsem před pár lety mluvila s takovým starým panem doktorem, který teda už byl v důchodu a on svého času pracoval v nějakém domově důchodců, kde byly 2 takové pavilony, prostě 2 budovy. Bylo to mírně propojené a v podstatě se ty lidi moc nemístili, protože na jednom tom oddělení byly takový. Prostě se moc nemístili. 2 pavilony. A přišla epidemie chřipky a už někdy v prosinci nebo v listopadu přišel prostě befel z hygieny, že se musí stařečkové naočkovat. A on mi říká, no my jsme se přece učili, a já jsem se to taky ještě učila, že v epidemii už se neočkuje, protože už je to problém, může být někdo v inkubační době a tak dále. Jako prostě stará imunologická poučka byla v epidemii neočkovat. No a tak on si říkal, befel je befel, ale přece jenom chtěl tam trošku, jakoby úplně poslušnej nebyl a řekl si, tak já udělám pokus, naočkuji jenom jeden ten barák. Ano. Tak naočkoval jenom jeden ten barák a ty druhý nechal být. A velice precizně si vedl záznamy tu zimu a v podstatě zjistil, že ty lidi, co byli očkovaní, vlastně měli víc hospitalizací a byli víc nemocní. On říká, oni neměli ani přímo tu chřipku, ale prostě něco se jim stalo s imunitou a byli viditelně víckrát a vážně nemocní, jako infekčními nemocemi jinými, než ty, kteří se neočkovali. A to potvrzují i jiný studie, které prostě zjistili, že když se někdo naočkuje proti chřipce, byli to nějaký mladí jedinci, tak měl 5x vyšší riziko, že tu zimu bude nemocný, než kdyby se nenaočkoval. A v podstatě z hlediska snížení výskytu chřipky to nemělo žádný zvláštní efekt. Teď bych se zase vrátil, ale na jiné téma. Před časem jsme měli tady úplně masivní a hysterickou kampaň, aby se mladé holky, já nevím, 14, 13, 15 let, nechávali očkovat proti rakovině děložního čípku a skákalo to na nás, ty reklamy na to všude možně. A teď to najednou utichlo, už se to neříká. Ale já jsem potom četl, znovu říkám jako laik, jsem četl nějakou zprávu českého doktora žijícího v Anglii, myslím, který tam jasně uváděl počty těch děvčat, který v tomhletom mladém věku byli očkovaný, tak počty, že tam byl daleko vyšší výskyt té rakoviny a bylo tam daleko vyšší výskyt u těch očkovaných děvčat, nejenom rakoviny toho samotného děložního čípku, ale i dalších onemocnění a dokonce se některé ty dívky, asi 4 zemřely dokonce a některé byly totálně zdravotně odepsané. A tenhle ten článek hovořil, myslím, že to je český doktor v Anglii působící, takže tenhle ten článek, když jsem četl, tak jsem říkal, Ježíši Maria, tak oni kvůli vejdělku nějakých farmaceutických firm vědomně ohrožují mladé holky. Co na to říkáte, paní doktor? No, ta HPV vakcína, ta si myslím, že kdyby tady opravdu fungovala věda, tak už je dávno jako na smetišti dějin, protože dokonce i ti, co se podíleli na její výrobě, jako ta Diane Harper, tak mají dost kritické hlasy. A vlastně v Dánsku tam udělali, tam se začaly množit případy opravdu jako velmi jako podivných stavů, kdy docházelo k plnému rozhození vegetativního nervového systému, různé autoimunity, jako opravdu divné stavy. Tak tam, a bylo to něco, co nebylo vůbec jako očekáváno. Příbor letáku o tom nic nebylo, vlastně to nikdo nečekal, ani po jiných vakcínách nic takového v podstatě nestávalo. Tak tam zavedli jakoby speciální centra, v každém jakoby, kraji, v regionu je jedno, kde se mají jako hlásit lidi, kteří si myslí, že teda mají problémy po tom očkování. A oni to během několika dnů naplnili čekací kalendář na několik měsíců dopředu. A
lékař, který ale jako se tam potom zabýval z ministerstva zdravotnictví nebo z nějaké takové, myslím, z ministerstva zdravotnictví, ale z nějakého prostě oficiálního institutu, který vlastně sám v dobré víře před těmi několika lety pomáhal vlastně do toho Dánska ten program vlastně zavést toho očkování, tak byl šokován. Ty dívenky mají všechny totožné příznaky, to není žádná variabilita, to je jak přeskopírá ty příběhy. Ano, ano, ano. A takže oni tam jakoby zkoumají, teď zjišťují, že na ní vlastně nic moc nejsou schopni najít, protože oni velice trpí, oni mají spoustu jako závažných symptomů, ale vlastně ty standardní testy nic moc neukážou. A on sám vlastně konstatoval, že když takhle jakoby spočítali ty lidi, co se jim tam hlásí, ty děvčata, a vlastně ty riziko, tak odhadují, že ta vakcína vážně poškodí jednu z 500 očkovaných, což je obrovsky vysoké číslo. A riziko, že žena dostane rakovinu děložního čípku za celý život, je asi 1 promile. Jedna z tisíce. U mladých žen do 40 let dokonce jenom 1 z 2 000. Takže to je třeba, aby si lidi uvědomili, že v podstatě riziko, že to dítě bude mít zničený život teď, hned, ano, je asi 4x vyšší, než že vůbec do nějakých 40 let dostane rakovinu čípku. A některé dívky zemřely a ty úmrtí byla velmi jako podivná, protože byly popsány případy, že ano, dopoledne bylo dítě na očkování a večer ho našli mrtvý ve vaně prostě. Ano, taky jsem to četl. Taky jsem to četl, ano. Prostě mrtvý, tečka. Ano, ano. No a byly teda dělaný jakoby podrobnější jakoby zkoumání, kdy se pitvaly ty nebohé děti a v mozku byly nalezeny vlastně zánět C vaskulitída. A byl tam nalezen ten virus, byl tam nalezen i ten hliník z té vakcíny. Jo, takže v podstatě se ukazuje, že ta vakcína se v tom těle chová opravdu dost nestandardně na to, jako co je o vakcínách známo, a dělá to teda tyhle ty věci. Já osobně jsem opravdu viděla několik dívek, které mají ty životy zničené, které prostě mají únavu, bolesti, nejsou schopni se soustředit, prostě odcházeli ze školy, některé mají invalidní důchody, jsou sotva lezou, když se to tak řekne. A spoustu dalších potíží, teď se na ně všichni dívají, na hypochondry jsou posílaný na psychiatrii, protože ono se na nich fakt nic nenajde. Ale ty děti to jako nepředstírají. Nebo ty vegetativní dystonie, to mi jedna maminka poslala takovou asi 2stránkovou zprávu, to mi teda jako se protáčely oči. Ta dívenka začala mít strašné bolesti hlavy, zažívací potíže během asi 3 měsíců přibrala 20 kilo, až vlastně nějak víc jedla, úplně byla jako nepoužitelná. A tlak, měla tlak sat 200 na 140, 16-letá holka, a puls 200. To není možný, to nemohla přežít. No, to přežijete, ale dobře vám u toho není. Víte, co na to jí pediatra? Že to má ze stresu a až chodí na procházky, aspoň zubne, přestane jí bolet hlava. A bylo to potom očkování? No, evidentně, protože ona, ta maminka, popisovala, že tam byly 3 dávky a ona na každou dávku reagovala jako postupně hůř a hůř a tak se to potom, slušně řečeno, podělalo. Byla v nemocnici, kde prostě nenašli nic. Jediný člověk, který na ní teď tam práškovali všim možným, ale samozřejmě očkování to není, že jo, tak na ní koukali jako nějakou záhadu. A opravdu to jako měli tendenci, že to je psychosomatický, 200 puls psychosomatický, co dělá jako legraci. A nebo takovýhle tlak, jako ze stresu. To jsou úplně jiné hodnoty, když máte stres. A jediný doktor, který na téhle konkrétní dívence něco našel, byl neurolog, který tam našel nějaké abnormality na EEG. A v podstatě spíš ze zoufalství, než že by to bylo jako nějaká jasná epilepsie, spíš tam nějaký abnormní nález, tak ji předepsal antiepileptikum, který funguje na principu blokády glutamátových receptorů. A jí to velmi pomohlo. Jo, obrovsky se jí ulevilo po tom léku. Takže to v podstatě podporuje to, že tam dochází té excitotoxicitě vlastně k patologickému drážení těch neuronů, které potom vlastně, jo, když ten mozek není vyladěný, jak má, tak to potom samozřejmě se projeví i na těch funkcích na těle, zejména v tom vegetativním nervovém systému. A tenhle ten vegetativní systém, bo syndrom byl popsán, jmenuje se to POTS, a říká se tomu syndrom posturální tachykardie, kdy vlastně je to o tom, že když se prudce postaví, se mění ta vertikální, horizontální poloha, tak vlastně to srdce zrychlí, ono by měl normálně zpomalit a měl by klesnout ten tlak. A takže
že ale u těch dívek to dostavuje prostě extrému, kde oni nejsou v podstatě schopní jako normálně fungovat. Hmm. Takže tenhle ten syndrom už je spojován s touto konkrétní vakcínou. Potom ještě, já říkám, že dívek znám několik. Autoimunitní onemocnění, taková jako podivná, různá rozplizla, tam mohou vznikat. A dokonce jsem se setkala s dívkou, která prostě krávě 20 došla do menopauzy. A to je sice relativně vzácné, naštěstí, ale už to bylo popsáno v různých zemích a dokonce Americká periodická asociace vydala varování, že teda tohle se může stát. Tak vemte si, že máte, naočkujete 15. dceru a ona ve 20. jde do přechodu. Ano, ano, ano. To je strašný, že jo? Je, to je strašný, no. Ano. No, taky... To je strašný. A to myslíte, že někdo řekne těm matkám? Nikdo jim nic neřekl, akorát se přestala dělat ta osvěta, přestali se dělat ta reklama v podstatě. No, možná se to dělá nějakými jinými cestičkami, že jo, kam veřejnost nevidí. Ne? Nevím, já jsem to zatím nikde neviděl, jako na nějakým veřejně přístupným webech a jako, takové. Ale jako přijde mi teda opravdu jako podivné používat preventivní prostředek, který v podstatě bezprostředně napáchá větší, s větší pravděpodobností nějakou škodu, než vůbec ta nemoc, která má to. Další věc je, že oni očkou puberťačky a tvrdí, že jim to vlastně jako má ochránit někdy ve středním věku, protože vlastně rakovina čípku není jako nemoc malých děvčat, to prostě stoupá s věkem, takže největší výskyt jsou ženy prostě 50-60 plus. A takže my tady máme okno 40 let a vlastně jako žádná vakcína nefunguje 40 let. Tak, to byla další otázka. A pokud by měla fungovat, tak to bude takovej dryák, že to bude mít tak strašně vedlejší účinky, že to vůbec jako nemůže, jako, prostě nemůže to fungovat. Jako, když chcete udělat jako opravdu silnou vakcínu, aby vám něco, aby vám udržela tu imunitu nějakou dobu, no, tak teda musíte počítat s tím, že budete mít hodně zajímavé vedlejší účinky a hodně. Takže jako, to je vůbec jako i ten koncept. Oni to chtějí tak, že vlastně než se s tím virem potká. Jenže problém je v tom, že už 10% dětí v tom očkovacím věku je pozitivních na to HPV. Protože ten virus se nepřenáší jenom sexem, on se přenáší i vlastně vertikálně z matky na dítě. Takže opravdu k němu člověk nemusí do postele. Jo. A to nikdo netestuje. Přitom je zjištěno, to už vlastně vyplývalo z těch klinických studií, že kdo už je infikován, tak má naopak vyšší riziko té rakoviny. A to, jak jste možná mluvil na začátku případ těch dívek, nikdo se neobtěžuje otestovat, jestli už je to člověk pozitivní. A vlastně se to dělá hlava, nehlava. Pak ještě to taky o to, že vlastně sice se s tím virem potká naprostá většina. Vemte si to takhle, to zvláštní věc. Jo. Ten výskyt je 1 000 žen. 1 z 1 000 žen. A jen to rozhodně to není nějaká častá rakovina. A přitom ten virus má v sobě 80% obyvatel. Takže spíš by ta otázka měla znít, jako jak to, že ta naprostá většina se s ním vypořádá a v životě z toho žádný problém nemá. No právě, jak to? Jo. Jak je to možný? Takže proč se nepodívat na to, co ty lidi udržuje, co vlastně udržuje jako ten virus v nich vlastně v lati a že jim to neumožní, jakoby, aby tam propukla nemoc. Protože zdravá žena se zdravým imunitním systémem, už jsme u toho zase, se s tím virem většinou během roku dvou vypořádá a je vůči němu imunní a nemá s ním žádný problém. Kuřačky mají vyšší riziko, že tam ten HPV se začne množit. Ten rakovina děložní čípku se považovala v podstatě za rakovinu, která postihuje ženy více sexuálně aktivní, takže tam to je spíš o tom přenosu toho viru, že je tam vyšší pravděpodobnost nebo je vyšší pravděpodobnost nějakých jiných nákaz nebo dráždění toho čípku, takže jiný terén tam je v té pochvě, který může umožnit to, že teda dojde vlastně k té dysplázii a tak dále. Další věc je, že ta rakovina nevznikne přes noc. Tam jsou fáze, jsou popsané vlastně stupně dysplázie toho čípku a pokud se chodí na gynekologické kontroly a dělá se pravidelně cytologie, takže se to dá odhalit v podstatě ve fázi nějaké dysplázie, která je i vratná a která tam může být stabilizovaná dlouhé roky. Takže to neznamená, další věc, že na očkovace neznamená, že se člověk vykašle na prohlídky. Nakonec to, co nejvíc snížilo úmrtnost na rakovinu děložního čípku, byl pravidelný screening, teda cytologie děložního čípku. Jasně, to znamená prohlídky. To mělo největší vliv na snížení té úmrtnosti. Protože se to prostě chytlo ve fázi, kdy se to dalo třeba vyřešit konizací. A nebo v operaci třeba i rozsáhlejší, pokud ta žena s tím souhlasila, byla třeba menopauze, že se třeba vzala celá děloha, což je sice dost extrémní opatření, ale zase pokud máte opravdu jako ložisko ohraničený ten čípek, nemá tendenci se to šířit v této fázi, tak máte pozadí jistotu, že se tam už nic nestane. A další věc je, že těch virů je 100 asi, nebo kolik těch HPV virů, ale ve vakcíně jsou 2, respektive 4, teď už se udělá 9 kmenová. Ale zase je to o tom, že máte jednoho výrobce globálního, nebo dva,
abych nekecala. Jsou dva výrobci, globální velký farmafirmy, který vyrábí v podstatě totožní vakcíny se stejnýma kmenama. Ale pak se to prodává do Indie, do Afriky, nevím kam, všude do východní Evropy, do Japonska. A vlastně v té konkrétní populaci může jako hlavní virus kolovat něco úplně jiného, jako jiný serotyp. Jasný. A to se neudělá tak, že by se zjistilo, že třeba v této zemi mají jako hlavní onkogenní tyhle ty serotypy, tak uděláme vakcínu, který to pokryjou. To je jako s pneumokokama. Taky jsou plošně stejný v té vakcíně. A už byly popsáno právě ten shift, jak se říká ten antigenový shift, že vlastně se ty kmeny, které se v tom vyskytují v té populaci, pokud teda jsou stejné jako v té vakcíně, tak tam docházelo k útlumu toho šíření, ale to místo bylo obsazeno těmi dalšími kmeny. Proto se to furt rozšiřuje. Proto byly nejdřív dva, pak jsou čtyři, teď už jich tam musí být devět. Jasný. Protože se ukázalo, že ty čtyři nestačí. To tež pneumokoky, nejdřív sedm, pak deset, pak třináct, pak nevím kolik. Jo? 23 a tak dále. Jo, takže tady se vlastně ukazuje, že ta příroda si stejně prostě najde cestu nějakým způsobem, co tam obejde. Že ne, jako nemůžeme jí přečůrat tím způsobem. No právě, já jsem si taky říkal teďka, na, jako poslední otázka před přestávkou. Paní doktorko, jak to tedy dneska mají rodiče, protože to určitě budou otázky s tím očkováním. Já jsem slyšel od jedné mladé maminky, no já musím dítě nechat, to jsou dva roky, mu budou teďka v květnu, protože to je povinný. Jiná zase říká, není to povinný. Tak jak to vlastně teďka je? Máme to ze zákona nějak povinné, nebo jak to vlastně s tím očkováním je? No, takhle. Povinný to je v tom smyslu, že když se to nesplní, tak vlastně se člověk dopouští přestupku na poli ochrany veřejného zdraví. To jsou přestupek v podstatě z hlediska zákona na stejné úrovni, jako když se řeší přestupek dopravní, přestupek nevím jaký, ekologický a podobně. Jo? Jsou přestupky trestné činy. Takže nesplnění nějaké povinnosti zákonem dané, že se máte něco udělat, nebo naopak, tak vlastně je přestupek. A sankce v případě přestupu jsou v podstatě pokuty. Jo? Takže to, že když se rozhodne někdo nenaočkovat dítě, tak ta zákonná sankce je, že teda s ním může být zahájeno správní řízení, který teda bude tam místně příslušná hygiena a může mu být uložena pokuta, která je v řádově v tisících korunách. Ale proti tomu to samozřejmě je nějaký opravný prostředek. To, jak se jako postupuje v těchto případech, to určuje správní řád, to jsou prostě obecně platné zákony. Takže i kdyby někdo dostal pokutu, tak se může odvolat ke správnímu soudu a teoreticky to může hnát až k ústavnímu soudu, jak tam nedávno skončily dva soudní procesy, kdy se rodiče odvolávali na výhradu svědomí a ne, že teda vlastně jsou vlastně jako trestáni za svoje svědomí, protože tady to je přesně ono, jo? Jak jsem říkal, nesmíte být diskriminován a jedno z toho, zač nesmíte být diskriminován, je vaše filozofické nebo náboženské přesvědčení. Nesmíte za to být diskriminován a nesmíte za to být trestán. Takže ty rodiče argumentovali tím, že oni neočkují, protože to je v rozporu s jejich vírou, nebo v tom druhém případě to bylo sekulární filozofické přesvědčení, a že vlastně ta pokuta je tím pádem protiústavní, protože vlastně jsou trestáni za projev svého přesvědčení. Ano, ano. No a v obou případech ústavní soud jim dal zapravdu, jinými slovy, tu pokutu zrušil. Jo? Takže z tohohle hlediska se v podstatě, když člověk ví, jak argumentovat, nemůže stát nic. Protože prostě jsou tady tyto precedentní rozsudky a v podstatě lze se odvolat na svobodu svědomí. Takže jediná sankce, která je vlastně pokuta. Pak je tady ale ta skrytá sankce a to je ta školka. A později školy v přírodě, což je úplně absurdistán. Pionýrský tábor nebo skautský. Tváří se to jako ochrana veřejného zdraví, ale de facto je to nátlakový prostředek. To znamená, že když se teda dítě do školky, tak podle zákona ochrany veřejného zdraví nebo musí být očkováno v souladu s tou vyhláškou, to znamená proti dvěma nemocem. V praxi jsou to dvě vakcíny, Hexa a ten Priorix. Ale je to proti 9 nemocem, to je daný jako povinně. Jsou to v celku 4 dávky, teď už se změnil kalendář, takže jedna z mála dobrých věcí, která byla změna, že se ubrala jedna dávka Hexy, takže se očkuje 3 dávkami ve schématu 2+1 a jenom jedno MMR, jenom jeden Priorix, druhý Priorix se odsunul na 5 let, takže zaplať pánbu za to, že o 2 dávky ubylo.
Ale zase u toho produktu tam šoupli věkovou hranici, takže už se nedá argumentovat tím, že není horní limit. Je. Čili aby dítě bylo přijato do školky, tak musí mít v podstatě záznam o tom, že bylo takto očkováno. Nikoho nezajímá, jestli má protilátky, jestli mu to vůbec funguje, to je přesně úplně jedno. Tak, ale, a ani je jedno, kdy to bylo, v jakém věku. Jo? Tam jde o to, aby prostě, když do té školky jde, a tak aby to mělo. Protože zase ta ředitelka, ta je, té školky je, má nějaké na sebou zase nějaké úřady, takže tam ta hygiena pravidelně chodí na kontroly a ona opravdu musí doložit, že vzala jenom děti, které jsou buď očkované, nebo mají tu imunitu, nebo mají tu výjimku ze zdravotních důvodů, protože kdyby tam vzala takhle nějaký neočkovaný dítě, no, tak samozřejmě ona se pak zase vystavuje riziko správní pokuty, že ona zase porušila své povinnosti na poli ochrany veřejného zdraví. Jo? Tak proto ty ředitelky to nedělají z nějaké zlé vůle, oni si kryjí vlastní zadek, že jo? Oni prostě musí postupovat taky podle zákona. Jo, takže to je takhle je. A takže řeknu takhle, v podstatě, když se rodič rozhodne, že bude mít neočkované dítě, tak bude mít neočkované dítě a nikdo mu nic neudělá. Nebude sám nějak trestán, nebude zavírán do vězení, nebude mu dítě odebráváno, nebude se od toho montovat sociálka. Vrchol jakoby těch legálních újem, který může utrpět, je, že mu opravdu dostane správní pokutu. Nic víc. Ale je tady potom ta druhá sankce, vozovka, že bude mít problém se školkou. Takže to si musí každý ten rodič jakoby uvědomit, jak moc je pro ně to očkování či neočkování důležité, jak moc je pro ně důležité, jestli to dítě půjde do, prostě do levné státní školky nebo i do nějaké třeba soukromé, která ale je v tom systému a musí dodržovat tyhle pravidla, nebo do jaké míry si upraví svůj život tak, aby vlastně mohl fungovat s neočkovaným dítětem. Jo, paní to doktorka, potom budeme ještě pokračovat. Teď si dáme do 8:45 přestávku a pak v povídání budeme pokračovat, že jsou tady ještě další takové otázky a odpovědi, ano? Mm-hmm. Takže do 8:45 si pustíme nějakou muziku. Je po přestávce a já volám paní doktorku Elekovou, slyšíme se? Já vás slyším. Dobrý večer ještě jednou, paní doktorko. Tak a vážení přátelé, můžete psát, už píšete otázky na paní doktorku nebo telefonovat na 731-720-756. Paní doktorko, já bych měl první otázku tady ode mě. Mám známé ve Spojených státech a dostal jsem o nich informaci, že se tam stal precedentální soudní proces, kde bylo soudem uznáno, že dítě, naprosto zdravé dítě po očkování, se stalo těžkým autistou. U nás jsem četl případ otce, který uváděl, že děti, dvě naprosto zdravé děti, se staly těžkými autisty taky po očkování. Jak to tedy je s tím očkováním a autismem? No, musíme si říct, že to je autismus, že? Protože ono je to takové jako dost nešťastné, popisné, v podstatě popisné, nešťastné popisné označení stavu, kde se dítě přestane vyvíjet, protože naprostá většina případů tzv. Regresivní autismus dítě po období normálního vývoje, typicky tak do toho roku a půl plus minus, se vyvíjí úplně normálně, začne mluvit, ukazuje, hraje si, jo, napodobuje, prostě se chová normálně a pak během nějaké ohraničené doby, někdy ta doba je velice rychlá, třeba jenom několik dní, někdy to trvá tak jako povolněji plíživě, že se může táhnout týdny až měsíce. To dítě vlastně se vyvíje přestane. Typické je, že přestane mluvit. Velmi často ztratí tu řeč úplně, někde se zachová takové zbytky, nebo poklesne ta úroveň, nebo se ta úroveň přestane jako rozšiřovat. Mění se chování, to dítě si přestává smysluplně hrát, začíná dělat takové opakované rituální chování, nebo může třeba po něčím bouchat, nebo něčím jenom točit, nebo něco rozebírat a podobně. Nereaguje na oslovení, takže jedna z věcí, které rodiče absolvují, jestli náhodou není hluché, protože prostě si přestává všímat, přestává se někdy. Ono se v tomhle případě děti často emočně dále vztahují k matce, ale v těch nejtěžších případech ne. A vlastně to chování je narušené ve smyslu nějak záchvatu vzteku a destruktivního chování a podobně. Co je ale zajímavé je, že naprosto většině případů u těch dětí nebývá izolovaně jenom tenhleto jakoby změna chování. Bývá to často doprovázeno neurologickými příznaky. Třetina autistů má křeče nebo přímo epilepsii. Bývá tam období narušené rovnováhy, hypotonie nebo nějakých jiných neurologických problémů. Takže jasně,
že to není jenom chování, že to není psychiatrická záležitost, ale neurologická, protože to dítě vykazuje v podstatě i neurologické příznaky. A velmi často u těch dětí dochází k narušení jaksi zažívání průjmy nebo těžké zácpy. Ty děti omezují jídelníček, takže z pěkně papajícího batolete se stane dítě, které je třeba 3 druhy potravin, často těch škrobových a sladkých, a odmítá cokoliv dalšího, což je vlastně zase důsledek toho, že nemá v pořádku střevo. A je to takový jakoby potom začarovaný kruh, jak vlastně nekvalitní výživa a nějaké alergeny ze střeva můžou přispívat k tomu, že ten mozek nefunguje. A dost často se rozhodí i imunita, takže začnou takové ty kolotoče píchaných uší a podobně. No a vlastně to je syndrom, který má tyhle ty 3 složky, vlastně mozek, imunita, střevo. A je jasné, že to je nemoc. Že to není nějaká vývojová porucha ve smyslu, že máte Downův syndrom a nevyvíjíte se, nebo že máte nějakou jinou genetickou odchylku, která se projeví v tom věku nějakými jakoby retardacemi a podobně. A znamená to, že teda něco to dítě imunitně poškodilo, protože vlastně dneska jsou důkazy o tom, že to, co se děje v tom mozku, je vlastně zánět. Že tam je chronický autoimunitní zánět, který vlastně narušuje to zdravé vyzrávání a vyvíjení se mozku, protože mozek se v zánětu jaksi vyvíjet nemůže. Určitě každý, kdo poslouchá, měl někdy horečku, nějakou virózu, nebo přímo chřipku s horečkou. Zkuste si vzpomenout, jak vám to myslelo při té horečce. Nemyslela. Máte člověk je vygumovaný. Nesoustředíte se, když začnete číst, bolí vás hlava, vadí vám zvuk, vadí vám světlo, vadí vám podněty, máte i představivou kůži, musíte kapmatuješ, jak je prostě citlivá kůže, třeba na to, že je drsné pyžamo, nebo že tlačí peřina, tlačí vás postel, že jo, do těla, a ta hlava vás bolí a náladu máte pod psa, v podstatě nechcete nic řešit, nechcete se nic dělat, nejste schopni ničeho, můžete nějaké věci trvale zapomenout. Protože máte imunitní reakci, která vlastně, ta chřipka není v tom mozku, ten virus je jinde, ale jak je celé tělo vlastně vyturováno do té imunitní reakce, tak vlastně ten zánětlivý terén v tom mozku vlastně znemožňuje normální fungování i u jinak zdravého dospělého jedince. A u těch dětí probíhá něco podobného, jenom to probíhá mírněji, ale zase chroničtěji a postihuje to trošku jiné oblasti. A je vlastně taková obecná poučka vývojová, že vlastně, když máte dítě a teď tam zasáhnete do toho vývoje, tak vlastně porušíte vždycky to, co není zafixováno, co se teprve tvoří. Jo? Můžete zabránit, aby se rozvinula funkce, která by se teprve měla rozvinout. Ale pokud ta funkce nějaká je ve vývoji, není stabilizována, tak je vlastně ta nejzranitelnější. A právě to, čemu se říká autismus, je to, když dojde vlastně k imunitnímu poškození mozku u dítěte v tomhle věku kolem 2-3 let, kdy vlastně se tyto funkce, sociální funkce, emoční funkce, řeč tvoří. Pokud stejný imunitní insult postihne kojence, třeba 4měsíční dítě, tak taky zarazí vývoj, ale zarazí ho víc, protože ty děti většinou se stanou hypotonickými a přestanou se vyvíjet i pohybově. A pokud naopak takovýhle insult postihne třeba dítě ve školním věku, tak byly popsány i případy, kdy došlo k jakému si buď do autismu nebo nějakému většímu poškození, ale většinou ty děti už nepřestanou mluvit, ale změní se emoce, změní se chování ve smyslu třeba úzkosti, hyperaktivity, podobně můžou se být školní problémy, můžou se obývat třeba nějaké sebepoškozování a takové věci. Pokud to postihne dospělého, tak tam už to vypadá zase trošku spíš jako taková ta chronická polochřipka, kdy ten člověk cítí, že má ten mozek jakoby ve vatě, kdy má problém se soustředit, problém vydržet nějakou psychickou práci, špatně snáší třeba nějaké vzruchy, hluky, ostrá světla, mnoho lidí, takže ty lidi mají třeba problémy do nákupního centra, mají problémy s vlakem, jo, a podobně. Takže to ten důvod, proč to vypadá pokaždé jinak, je o tom, že ten organismus je v jiné fázi vývoje. Takže ten průlomový rozsudek byl v podstatě o tom, ono už došlo k nějakému odškodnění za autismus. Jen jde o to, že ty rodiče nežádali o odškodnění za autismus, ale za to, že dítě utrpělo po očkování encefalopatii, čili poškození mozku. Takže to zdůvodnění toho soudu bylo tak, že vlastně ta vakcína způsobila zánět v tom mozku, vlastně to poškození, které vzniklo při tom zánětu, vytvořilo vlastně jakoby chronickou encefalopatii, čili jakoby chronické poškození mozku, které mělo klinické projevy autismu.
Jo, taková obezlička. Ale ano, byl to případ z toho omnibusu, že jo, z toho velkého jako hromadného případu, kde se podařilo v podstatě to jakoby prokázat. A oni odškodňují v té Americe v podstatě za případy, kdy poté, většinou o tu MMR vakcínu, došlo opravdu k akutnímu zánětu. Kdy tam byly horečky doprovázené třeba neutěšitelným křikem, nějakými neobvyklými projevy nebo křečemi, kdy prostě bylo jasné, že to není standardní reakce a že se s tím dítětem děje něco špatného. A vlastně po odeznění té akutní reakce nastoupily ty autistické rysy. Hmm. A když jde o ten virus, tak já jsem našla studie, pardon, že dělali studie, kdy zkoumali ty děti, že třeba mozkomíšní mok, že zkoumali přítomnost viru z paniček, mozkomíšním moku autistických dětí a dětí třeba s jiným onemocněním nebo zdravých kontrol zkoumali je ve střevech, v periferní krvi, prostě dělali různý pokusy a zjistil se, že v tom mozkomíšním moku, že byl prokázán teda ten aktivní spalničkový virus v 60% autistických dětí, ale u nula kontrol. A když pak testovali, jestli ten virus je divoký nebo vakcinační, tak zjistili, že je vakcinační. Hmm. Ale co je nejděsivější, že v podstatě téměř všechny ty děti, které měly v mozku ten pozitivní virus, měly autoprotilátky proti myelinu, vlastně proti té izolaci nervových vláken. Jo. Takže tady je jasné, že je tady podskupina dětí. Nevíme, jak velká, ale vzhledem tomu, jak to vypadá, tak asi dost velká většině jsme mysleli, která z důvodu ať už nějaké genetické citlivosti, vnímavosti nebo nějaké zhody nebo nějaké konstelace okolností, které prostě v době toho očkování jsou, je zranitelnější a dochází tam k nestandardní vlastně k patologické imunitní reakci, když se rozjede autoimunita. A vlastně tam je prostě to je válečná zóna, ten mozek pořád u dětí. A já jsem dokonce se setkala s autisty, kde já v podstatě, když dneska tam ty rodiče mám, a na tu homopatii nebo na tu výživou poradnu a tak. A je tam ta historie, že tam proběhla tahle zánětlivá reakce, tak já jim říkám, nechte těm dětem navrat protilátky proti spalničkám. Hmm. A to jsou třeba 8-10leté děti, to znamená, byly očkovány, bylo 15 měsíců. A oni mají tisícové titry. Oni mají obrovské titry protilátek, což prostě nemáte mít takovéhle titry 10 let po očkování. Dokonce někdy měli akutní titry zvednuté. Takže tady jsou v podstatě průkazy toho, že tam se děje něco opravdu nestandardního. A tyhle ty případy podle mě jsou kauzálně související s tou vakcínou. To jako nevím, jak by se tohle mohlo vyvrátit, tyhle nálezy. A tyhle by si teda zasloužily to odškodnění. Hmm. Ale to je hudba hodně daleké budoucnosti, protože oni samozřejmě nechtějí vůbec připustit, že by mohl být problém, takže ten zákon, pokud bude, tak bude nejspíš postavený tak, že na to nikdo nedosáhne. Tam to je závažné důkazní břemen, že jo, jak to bude postaveno. Tak mám tady otázku. Dobrý večer, kvůli zaměstnání jsem musel nedávno znovu podstoupit očkování proti tetanu. Jaký máte názor na toto očkování? Díky, ptá se Marek od Pardubic. No, pán asi dělá někde v lesnictví nebo něco takového, nebo protože povinnost proti tetanu, teda jako pokud vím, jako ve smyslu profesní se týká jenom lidí, kde opravdu to riziko je větší. Ale rozhodně ne do kanceláře. Jako do kanceláře není povinnost se přeočkovat proti tetanu. Takže nevím, co pán dělá za práci. Co si o tom myslím? No, myslím si, že riziko, že dostanete tetanus, je jako mnohonásobně několik řádů nižší, než vás to poškodí. Já jsem zrovna včera jsem tady koukala na, byl ten SÚKLu, Státního ústavu pro kontrolu léčiv. Si to otevřu, tak se znovu podívám. A počkejte chviličku. A tam bylo, že bylo hlášeno po tetanovce samostatný. Mám pocit, že několik desítek reakcí, které oni vyhodnotili jako závažné. Já si to musím otevřít vteřinku. A já jsem to dneska zavřela, teď se mi to stáhlo. Že jsem se dívala spíš na ty dětské vakcíny, ale tady to bude taky. Takže když si najdu tetanus, tak to máme. Tady máme hexu. Ale to bylo tady dole. Ještě kousíček. Tak jsou ty dětské. A ještě, promiňte. V roce 2017 bylo Státním ústavu pro kontrolu zahláno 38 hlášení podezření na nežádoucí účinek po aplikaci vakcín proti tetanu a hlášení byla zhodnocena jako závažná v 32 případech. Z toho 30 případů
byli to zdravotníci. A 8 pacienti. Jo? Nepíšu tady detaily, co to bylo. Jo? Ale 30 závažných reakcí. Já osobně jsem se setkala s několika lidmi, kteří měli v podstatě takovou tu dospělou obdobu autismu, ten chronický zánět mozku, kdy měl opravdu neurologické příznaky, problém s únavou, neschopností se soustředit a podobně, že teda docela jim to život ovlivnilo a trvalo to roky. Samozřejmě to nebylo hlášeno, samozřejmě to nemohlo být očkování, jak jim řekli i doktoři, přestože to nastalo druhý den. A myslím si, že teda riziko jako tohle riskovat by mě osobně se nechtělo teda. Jestli to pán přežil ve zdraví, tak mu to přeju, protože neříkám, že stane každému a rozhodně možná taky desítky neúplně dobrých reakcí po tetanovce, ale jako ten tetanus je tady jednou tak jednou za 20 let. Já si nepamatuju, že bych někdy věděl, že by někdo umřel na tetanus, no nic. Mám tady další SMS-ku. No ona ta umrtnost, pardon, ona vlastně nebyla bufňáka, ona dokonce, jak bych se nejpěl té historie, na přelomu 19. a 20. století, takže před 120 lety, kdy v podstatě nebyly intenzivní péče, kdy si vemte, že mnohem lidi víc pracovali v zemědělství nebo v profesích, kde se mohli tím tetanem infikovat. Celkově ta úroveň hygieny byla někde úplně jinde. A když se někdo v nějaké zapadlé výsce zranil, tak se k doktorovi dostal teda mnohem obtížněji než dnes. Nebyla antibiotika ani. A v té době byla úmrtnost na tetanus asi jako z hlediska populace snad 1 nebo 2 na milion lidí. Jo. A ani tehdy všichni neumřeli. Ano. 50% přežilo. A dnes to přežití je v podstatě jako téměř zaručeno. Tam jako ta smrtnost je plus minus 10% a týká se spíš starších lidí. Tady nám poslal SMS-ku Jirka z Pardubic. Pečlivě poslouchám. Sám mám zdravotní potíže, které kancelářská medicína neumí seriózně vysvětlit. Proto nejen za sebe, ale za celou veřejnost moc, opravdu moc díky za tento pořad s paní doktorkou Elekovou, za tu osvětu. Ještě jednou se srdečným pozdravem, Jirka z Pardubic. Tak, paní doktorko, to byla podsta pro vás. Dělám, co můžu. Jsme rádi, že tady vystupujete. Další dotaz. Dobrý večer. Je nějaké očkování pro dospělého povinné a jaké by byly sankce při odmítnutí? Děkuji. Radek z Horky. Takhle, pro běžného občana, který nevyžaduje nějakou speciální zdravotní způsobilost pro výkon povolání, kde třeba se předepisují konkrétní vakcíny, tak jediné jakoby povinné, které je uvedeno ve vyhlášce, je v podstatě tetanus. Což je v podstatě absurdní, protože vlastně tím důvodem toho, že se dává do zákona ta povinnost očkovat, by měla být ochrana veřejného zdraví. Což je v případě tetanu nesmysl, protože tetanus se rozhodně nemůže přenášet z člověka na člověka. To je infekce z rány, takže když ho dostanete, je to váš problém, ale nemůžete nakazit nikoho jiného. Takže dost vůbec nechápu, jak se to tam mohlo jako dostat jako povinnost. Jo? Je to vaše individuální riziko. Takže jediná jakoby povinnost je tetanus, ale vy to můžete samozřejmě odmítnout, pokud chcete. Podepište to svému lékaři, že teda to nechcete, aby on byl krytý, ale tohle nikdo opravdu nesankcionuje. Aby se obtěžovala hygiena, že vám dá pokutu za odmítnutí tetanu, to prostě se neděje, protože jako to je absurdní, to by samozřejmě jakýkoliv soud smetl. Pak jsou povinná očkování profesionální, kde už je to s tím vyhýbání se těžší, protože tam to je vyhlášce to formulováno tak, že buď musíte mít důkaz o tom, že jste imunní, což to buď protilátky nebo prodělaná choroba, pokud to tak funguje s tou chorobou, anebo být očkován. Jako nenašla jsem tam nikdy jakoby zdravotní výjimku. Jo, tam je to potom spíš na tom zaměstnavateli. Takže ti, co pracují s biologickým materiálem, to znamená zdravotníci, ale třeba i policajti, sociální pracovníci, myslím, že ne, ty ani ne, ale i třeba laboratoři, zdravotníci a policajti, ty musí být očkováni proti hepatitidě B, protože tam to riziko je relativně vysoké. A třeba lesníci se mají očkovat proti klíšťové encefalitidě, lidi, co pracují na jatkách proti, myslím, že leptospiroze nebo antraxu, tak jo. Nevím, tyhle ty detaily nevím přesně, tyhle ty jaksi méně frekventované profese. A nebo třeba i personál v domovech důchodců a podobně se má očkovat proti chřipce a pneumokokům, aby nenakazil ty stařečky, že, což je taky nesmysl. To je taky zajímavé. Obyvatel toho domova důchodců se očkovat nemusí, ale pečovatelky jo. Jo, úplně absurdní. No, takže jakoby
V případě nějaké profese se může stát, že tam je požadavek na očkování. Teď právě, protože nefunguje očkování proti spalničkám, tak už je vyhlášce, že zdravotníci, pokud nejsou prokazatelně imunní, tak se musí očkovat třetí dávkou. Jo, ano. Tak už je to tady. To jsem prorokoval už před 10 lety, že se budeme přeočkovat každý 10 let MMR až do smrti. Už je to tady. Je to tady, ano. Už se navrhuje třetí dávka. Pak jim to začnou dostávat 40 letý, tak se bude navrhovat další čtvrtá dávka a poběžíme dál, že jo. Ale pokud jde o člověka, který nemusí, jakoby, nemá tu profesi, která vyžaduje očkování, tak se v podstatě nemusí točkat proti ničemu. Jak je to všechno jakoby doporučeno. No, ono taky... A pak je povinná žlutá zimnice, jako z hlediska těch tropických. To je jediná povinná žlutá zimnice do některých zemí. Když tam jedete. Jo, všechno ostatně dobrovolný. Tady mám. Dobrý večer, paní Leková, pane Kapale. Prosím vás, u očkování proti meningitidě zdravého 17. chlapce převažují výhody očkování nad rizikem z vakcíny? Děkuji moc za odpověď. Zdraví Iva Holá. To je zase, víte co, meningitida speciálně, jestli myslí meningokoka paní, to je speciálně zase o té imunitě. Protože tu bakterii má docela dost lidí jen tak v krku, aniž o tom vůbec vědí a aniž jim dělá jakýkoliv problémy. A vlastně vždycky je to tak, že když nějaký nebožák skončí na tom áru nebo na jipce s meningokokem a zjišťuje se, odkud to chytil, tak to dost často chytne od bezpříznakového nosiče. Takže zase tady je ta otázka klíčová, jak to, že jednomu člověku meningokok sedí v krku a vlastně mu vůbec nevadí, nebo ho má někde ve střevech, nebo tak. A jinému to zabije, nebo mu to způsobí prostě nervové onemocnění. Takže já, meningokok je vakcína, kde nemůžu nikomu říct, že převažují rizika nad benefity, protože tam ty individuality je opravdu hodně. Tam si musí každý si to načíst, zjistit, trošku zkoumat a vyhodnotit si ty rizika nejenom kvantitativně, ve smyslu, jak častá jsou, ale i kvalitativně. Protože ta meningokoková nákaza, pokud to proběhne jako invazivní onemocnění, to je opravdu hrůza. To je během několika hodin ten člověk může být mrtvej. Ano. Tam poprvé po minuty, to je poprvé jedna z nejděsivějších nemocí, která je. Je fakt, že zase tak častá není, že zase jsou tady případy, kdy opravdu to proběhne, jako když to vlastně tam ani neproběhne. Takže tady bych to nechala na každém, ať se rozhodne, jak chce. Podívá se na své strachy a rozhodne se tak, aby se cítil co nejvíc komfortně s tím rozhodnutím. Jo? Protože nemyslím si, že by tahle ta jedna vakcína, když se prostě píchne zdravému člověku v nějakých vhodných podmínkách, není to tam nahloučeno s jinými vakcinacemi, nejsou tam nějaké takové stavy, které by mohly ukazovat, že se potom očkování stane něco špatného a ten člověk, nebo pokud je o dítě, tak jeho rodič opravdu jako hrůzou nespí z toho, že chytne meningokoka, tak ať ho naočkuje. Protože i ten klid duše je důležitý. Ano, jo, já jako třeba osobně bych se neočkovala, osobně k tomu mám negativní vztah, protože možná mám trošku zkreslený pohledu, protože vidím hodně těch poškozených a mám pocit, že opravdu tady se děje pod povrchem nebo se pod radarem něco, co až to vyleze na povrch, to nebude pěkné, ale chápu, že někdo má prostě strach z těch chorob a ať se snaží, jak se snaží, tak se ho nedokáže zbavit a pak je lepší to prostě za nějakých jakoby podmínek, aby se teda respektovala nějaké kontraindikace a rizika, lepší třeba naočkovat, aby ten člověk měl prostě klid. Jo. Já bych nepodcenila ani ten placebo efekt z toho. Ano, placebo efekt je velký. Jo, i to vědomí, ano, jsem chráněný, může někdy udělat stejný kus práce jako ta vakcína. Dobrý večer, zdravím vás, pane Kapale, i paní doktorku. A chtěla bych se jí zeptat, zda jsou některá očkování potřebná, která a v jakém věku? Mám vnučky 3,5 roku. Dosud nebyla očkována. Děkuji, Olga Králová z Dobronína. No potřebná, jako... Potřebná nejsou žádná v podstatě. Jakože by se bez ní nedalo existovat, protože nakonec říkám, to, co nás drží zdravé, je naše imunita. Jako moje oblíbená protiotázka je, jak chráníte ty děti proti nemocem, proti kterým se očkovat nelze. Co děláte, aby byly celkově zdravé? Jo? Tam to je. Já bych se podívala takhle. Právě to je to téma té diskuze, protože tady se mluví o tom, že tato nemoc, tolik výsky, tolik komplikací, ale pokud se bude rozhodovat jako rodič, nebo i za sebe, kdybych se měla očkovat sebe, tak bych se měla podívat na to, jestli moje zdraví jako celek bude lepší, stejné nebo horší, když se naočkuju nebo nenaočkuju. Protože
mnoho lidí, ale já jsem to tak měla taky, protože vás to takhle učí, takhle to vlastně slyšíte. Slyšíte, naočkujte se, ať nedostanete tu nemoc. Takže běžný člověk, bohužel často i lékaři, si myslí, že máte tady nějakou jakoby výchozí hodnotu zdraví neočkovaného jedince a vy od toho odečtete ty nemoci, proti kterým ho naočkujete, takže snížíte jakoby riziko a všechno zůstane stejný. Jinými slovy, že celkové zdraví očkovaného jedince je jako zdraví neočkovaného minus ty nemoci. Ano, jenže ano, tak to není. Protože je prokázáno, že vlastně ten mechanismus, jakým ty vakcíny v těle pracují, každého, opakují každého, posunou směrem k alergii, směrem k autoimunitě a mají nějaký neurologicky nežádoucí účinky. To, jestli to u toho člověka se klinicky projeví, jakoby propučknutím nějaké té nemoci, anebo to jenom taková tendence, která tam je prostě pod povrchem nezaznamenatelná, to už je o tom jedinci, jak to má v tu chvíli toho očkování. Ale faktem je to, že každým očkováním člověk riskuje, že se mu rozjede nějaká alergie, že se mu rozjede autoimunita nebo že utrpí neurologické poškození. Nelze, prostě nemůže nikdo tvrdit, že to nikdo neriskuje. Každý. A pak je to ta statistika, na koho to padne v tom kole. Takže pokud bych měla rozhodovat dneska o očkování dítěte svého, tak by mě zajímalo, jaké je celkové zdraví očkovaných versus neočkovaných dětí. Jestli to náhodou nebude tak, že když si odečtu ty nemoci, které moje dítě nedostane, pokud mu bude všechno fungovat v tom očkování, jak má, protože, jak víme, procento selhání není úplně zanedbatelné. A jestli to nevyměním jenom. Jestli třeba tu černý kašel nevyměním za astma. Jestli ty spalničky nevyměním za nějakou autoimunitní nemoc. Jestli třeba toho hemofila nebo pneumokoka nevyměním za nějakou zvýšenou náchylnost infekcí. A je taky pozoruhodné, že stát, který vlastně to očkování platí a bere si na to od nás ty prachy, neprovedl žádnou velkou, opravdu velkou kohortovou studii, kde by řekl ano, my jsme tady porovnali v celé populaci očkované, neočkované a vyšlo nám toto. Očkovaní jsou zdravější. Jak jsem mluvila o té chřipce, jo? Že proč neargumentují tím, že země, kde víc očkuje, méně chřipky, proč to tak není? Proč neargumentují tím důkazy o tom, ne nějakými zbožnými přáními o tom, že jsou vedlejší účinky vzácné, ale že by řekli, my tady můžeme prokázat, že se vám to vyplatí, vaše dítě bude stejně zdravé jako to, jako to očkované, nebo bude dokonce zdravější. Nebo jako to neočkované, víte, co myslím. No, takže to je nápadné, je, že žádná vláda, žádná vládní nějaká instituce nebo někdo, kdo na to má prostředky i možnosti, neudělal tuto studii, protože kdyby to vyšlo dobře pro ty očkované, tak nikdo nic neřekne. Ne. Protože nakonec řešíte celkový riziko. Jako se budete jednoho krásného dne rozhodovat, jestli ty děti pustíte samotné do školy. Jestli to, ten benefit z toho, že má samostatný nějaký výkon, že to dítě jakoby poskočí na tom vývojovém žebříčku, že se naučí nějaké samostatnosti, převáží riziko, že se z té školy nevrátí, že se mu něco stane cestou. Jo, jako ho pustíte na kolo, pustíte ho na diskotéku, necháte ho, já nevím, někam cestovat s batohem, necháte ho dělat sport, pustíte ho po sjezdovce dolů. To jsou všechno, nebo ho necháte něco jíst, ochutnávat, necháte ho plavat v hluboké vodě. To jsou všechno v podstatě rozhodnutí, které ten rodič dělá a v tu chvíli zvažuje, jestli je tam víc to riziko nebo víc nějaký prospěch pro to dítě, že to zažije, že to udělá. A stejně by se měl rozhodovat po tom očkování, ne koukat myopicky krátkozrace jako pod mikroskopem, tady mám spalničky, tady mám tuhle nemoc, tady mám tuhle nemoc. Ale podívat se na to, ano, mám tady tuhle tu nemoc, ale mám tady věci, jako jsou astma, alergie, hyperaktivita, poruchy učení, narušení nervového vývoje, narušení nějakých center v mozku, který se třeba projevuje až v pubertě zvýšenou náchylností k drogám. Mám tady autoimunitní onemocnění. Mám tady blbou imunitu, kdy to dítě bude i mrvére nemocný. A to jsou věci, které když nastanou, tak vám to teda kvalitu života zatraceně sníží. A stojí to strašně moc peněz, nejenom tu nebohou rodinu, ale stojí to spoustu peněz naší společnosti, protože to jsou ty počty, které oni neudělají. Oni tady počítají ty zemřelí na spalničky a neuvědomují si, že pokud ta vakcína vyrobí v celé republice třeba jenom 10 diabetiků, tak to možná ta cena za jejich péči jakoby smazne veškerý benefit toho očkování.
To jste mě teďka protože zarazila. Když máte dětského diabetika, tak matka nejde do práce. Nejméně, než dítě začne chodit do školy. Takže ta maminka 3 roky sedí doma na zadku, na prodloužený ošetřovačce, neodvádí daně, naopak čerpá dávky, protože nemůže jít do práce. Ale hlavně, že děťátko nebude mít spalničky. Ano. Ale jo? Z toho očkování... Nebo autismu ani nemluvě. Jo? Nebo autoimmunní onemocnění. Jako vemte si, že třeba propukne reumatoidní artritida. To jsou taky jako popsaný případy, to dávám do souvislosti. A když tam dáte biologickou léčbu, tak vám to lítá do milionu. Jo? To jsou náklady, které se prostě nepočítají. A měly by se počítat. Protože pokud se to dělá opravdu jakoby tu ekonomickou analýzu, tak musíte na jednu misku váh dát, co to očkování stojí v tom provedení, čili co se za to prostě zaplatí, což je miliard ročně. Pak eventuálně ty náklady navíc, které tam vzniknou v důsledku poškození, takže zjistit, nestojí nás náhodou zdravotní péče za očkované děti víc, než té neočkované, když odečteme teda ty preventivní prohlídky, nejsou tam četnější některé diagnózy. A pokud ano, tak zjistit, kolik procent těch rodičů, třeba těch očkovaných dětí, pracuje versus těch druhých. Započít to, že ta matka nejde do práce, že se třeba celý svůj život stará o to autistické dítě, to znamená jenom na dávkách, neplatí nic, vypadne jedna síla z pracovního procesu, vypadne jeden produktivní člen společnosti do budoucích let. To jsou ztráty obrovské. A proti tomu by se mělo dát to, že je tady nějaký počet případů té nemoci, průměrně za takovouhle cenu a to dát na tu druhou misku vah. A já jsem přesvědčená o tom, že jako vím, jak to dopadne. To bude jednoznačný, ale úplně obráceně, než tady oni tvrdí, jak to zachraňuje životy. Takže prevence by neměla být dražší než léčba, protože pak proč to teda dělat? Co se dělá, by se ušetřilo, že jo? A druhá věc, neměla by způsobovat v podstatě víc nemocí, než čemu se snaží zabránit. Takže já spíš považuji za nápadné, že se oficiálně to porovnání neudělalo. Protože kdyby vyšlo dobře pro to očkování, tak sklapnu a všichni ostatní a nikdo s tím nebude mít problém. Ale ono se neudělalo nikde ve světě. Nikde. Přesně tak. To jsou takové jakoby na tajňačku studie, nějaké dotazníkové, takové polosoukromé, kde někdo seškrabá nějaký peníze a v podstatě jako samozřejmě snadno napadnutelné. Ale je fakt, že z toho vychází jako z toho vychází, že ty očkované děti mají několikanásobně vyšší výskyt alergií, že mají víc ty autoimity, že mají třeba až 10x vyšší výskyt poruch chování. Epilepsie mají víc, častější spotřebu antibiotik, častější očkované děti. Prostě častější záněty uší, mandlí a všeho možného. Jo. Dokonce i výskyt toho diabetu a takovéhle věci. Takže tady ty signály prostě jsou, jenomže víte, v čem je problém? Problém je v tom, že tady se to očkování slunilo na výsluní několik desítek let, jak je to úžasný výdobytek medicíny. To tady zachránilo ty životy. A teď, když vylejzá na povrch, jakoby, co tam všechno je, tak jako samozřejmě ty lidi mají problém otočit. Jako tohle je těžký rozdejchat. Když 40 let tady něco hlásáte, opravdu tomu věříte. A najednou vám tohle vlítne do obličeje. Jo? Takže ten důvod je i taková ta kognitivní disonance, takový ten psychologický jev, kdy vlastně problém, jak si zabrat, nebo jakoby zavzat do sebe, zavzít, jakoby zapracovat do svého současného světonázoru nějaký nezapadající fakt. Jo, to je taková ta klasická věc, já nevím, máte třeba nějaký světonázor, dejme tomu, že jste tvrdý materialista. A teď by vám někdo řekl, že je něco jako reiki, jo? Jasně. Nebo že máte informaci tamhle v homopatiku, abyste si ťukal na čelo, to je za kravinu, že jo. A musel byste mít opravdu dobrý důvod, abyste vůbec začala přemýšlet o tom, jestli by na tom jako nemohlo něco být. A pak se to snažil nějakým způsobem celý jako poskládat, aby to tam zapadlo, to vašeho světonázoru. A tohle je jako obecný princip, pro každého z nás to platí. Kdo z nás v životě neřekl, prosím, že to musí být nějaká blbost, co mi tady povídáš, to nemůže, není možný, to se takhle nemůže stát. Ať už se to týkalo čehokoliv. Protože nám to prostě nezapadlo. A hezky ještě existuje jeden bon mot, že je těžké přesvědčit někoho, jeho živobytí záleží na tom, že přesvědčen nebude. Což se týká i těch pediatrů, že jo. Oni se tím živí, oni tam pracují, se ti ordinaci a teď to musí dělat jakoby s nějakým přesvědčením a dobrou vírou. A kdyby jako se ráno probudili po jakési noci nebo dnu trifidu a najednou by to takhle měli poskládaný v hlavě, jako to mám třeba já a ostatní, tak by se jim asi dost blbě pracovalo.
Takže i to může být důvod, že prostě nechtějí vidět, nechtějí slyšet, že to mají tak jako trochu vytěsněný, protože je to udržuje v tom chodu. A já s nimi soucítím, to já neříkám jako kritiku, protože to je strašný. Je to strašný, paní doktorko, jenom na okraj. Já mám velmi dobrého kamaráda, nebo my osazen jsou z Svobodného rádia. Je to pediatr se 40, víc jak 40 letou praxí. A on ty výhrady vůči té osvětě proti očkování má taky. No, a co s tím dělá? Přemýšlí. Rád by se s vámi setkal, to jako píše, když se bavíme spolu. Ale já mám tady, paní doktorko, docela důležitý dotaz. Dobrý večer, paní Vladimíre a paní doktorko Leková. Chtěl jsem se zeptat, zda bolesti pravého palce na nohou, no, pravého palce na noze asi tedy, není spojen s cukrovkou, kterou mám v průměru okolo 12 až 15 mnolo. Děkuji za odpověď a s pozdravem a přání hezkého večera přeje Leoš Budský. No, teda tak bych pánovi vyřídila, že teda jestli má dlouhodobě cukr 12 až 15, tak by se měla teda opravdu jako začít bát. Protože to je naprosto příšerná hladina a jestli s tím něco neudělá, tak si značně teda krátí a znepříjemňuje život. Cukrovka předpokládám druhého typu, to pán neřekl, tak doufujeme, že ano. Pokud je to ta cukrovka druhého typu, tak to řeknu úplně lapidárně a politicky nekorektně, že se ten pán překrmuje sacharidy. To je prostě přežírání. Nemusí toho jíst hodně, ale v podstatě na cukrovku druhého typu je jednoduchá, v podstatě jediná skutečná léčba, přestat přejít prostě pozadně nízkosacharidovou stravu, přestat ty sacharidy jíst a zresetovat ten organismus. Jako prášky neovlivňují tu příčinu a nezlepšují prognózu. Ten bolest palce u nohy může být dna. Já jsem dna si to s cukrovkou dna. Souvisí. To, je jedna, to jsou dva různé, vlastně cukrovka a dna jsou vlastně dvě projevy toho metabolického syndromu. To jsou vlastně dvě hlavy jedné hydry. Takže jestli můžu takhle poradit pánovi, ať si koupí knížku, která se jmenuje... Je to česky, nechali akorát anglický název, ta knížka se jmenuje Primal Blueprint, psáno Primal Blueprint. Napsal to pán jménem Mark Sisson, něký I2S uprostřed, je to běžně na pultě. A od něj, od toho Sissona vyšla šečkon výborná keto reset dieta a tam jsou všechny informace, které jsou zapotřebí. A když to ten pán bude dělat, tak se mu cukr srovná. No ale to by musel taky přestat pít pivo. No jo, pivečko, no. Ale ono to pivo, kdyby bylo k nějaké rozumnější stravě, tak to... Jo, já tady lidi nechtějí slyšet, když se jim řekne, že se jako slušně řečeno přejídají, ale protože oni se ne vždycky přejídají. Ale tam jde o to, že ta strava tady taková ta normální, jak je, plus třeba ještě to pivko k tomu, tak na to nejsme geneticky disponovaní. My jsme disponovaní na to, že budeme mít občas hlad, že budeme mít dost často hlad, že se budeme hejbat. A občas se pořádně nažerem. A ne, že se budeme v opuštění pořádně nažírat pořád a vůbec se nebudeme hejbat. Takže vlastně to, co se dneska tady projevuje jako cukrovka druhého typu, tak vlastně jenom jakoby důsledek zneužívání toho těla, těch mechanismů, které tam pracují a ono se v podstatě snaží zoufale s tím nějak vypořádat. Ale cukr 12 až 15, to bych řekla, to je celá jako zrychlená jízdenka do rakve. Teda. To je hodně, jo? A to mnoolo, co to je mnoolo? To je milimol, to je jenom jednotka. Aha. Ale to bych možná k tomu ještě mohla popovědět. No totiž je docela nešťastné, že se v našich končinách na určení hladiny cukru v krvi používá ty milimoly, protože pod milimolem se nikdo nic nepředstaví. Z hlediska chemického je mol, je množství nějaké látky, ať už jsou to atomy nebo molekuly, to je fuk, jestli to je, já nevím, mol vodíku, mol uhlíku, mol cukru, mol já nevím čeho, já nevím, vitamínu B12, fuk. A je to mol je prostě množství, který obsahuje definovaný počet molekul té látky. Takže vlastně mol něčeho váží jinak než mol druhého. Je to počet kuliček, když to tak řeknu. A, pardon? Já jsem přitakával. Není to váhové množství, je to v podstatě množství jako množství. Je to jako určení jednotky množství. Je to myslím, že ten, jo, takže ale v anglosaských zemích se používají miligramy. Miligramy na decilitr, neboli gramy na litr. A tam je to mnohem hezky vidět, protože normální hladina krevního cukru, to znamená těch 5 milimolů, je zhruba gram na litr.
Zkuste si představit gram cukru. To je tak jako půlka, třetinka toho sáčku, co valí ke kafy, že jo? Gram cukru, to je špetka. Špetka v litru. Takhle sladkou krev máme. Jeden gram v litru. Čili, když vezmete celého člověka, má zhruba 5 litrů krve, má průměrný zástupce našeho živočišného druhu, tak ten člověk má 5 litrů krve, takže pokud má normální hladinu krevního cukru, tak tam má těch 5 gramů. Takže jednu rovnou kávovou lžičku glukózy máme v krvi, pokud máme normální hladinu. Pokud má někdo 10 milimolů, čili dvojnásobek, tak tam má 2 ty lžičky. Čili rozdíl mezi 5 a 10 milimoly je jedna jediná kávová lžička glukózy na celý krevní oběh. Jo? Představte si to. A teď si představte takhle tu lžičku a na ní takový nahoře proužeček, takový, já nevím, čtvrtinu nebo pětinu toho objemu, jako že byste tam měl lem na té lžičce. Protože když si vezmete, jak to tělo reguluje vlastně lačnou glykemii mimo jídlo, mezi nějakými 3,5 až 5 milimoly, tak v podstatě z té lžičky to kolísání krevní cukru v rámci normy se týká jenom čtvrtiny toho objemu. Nebo pětiny. Takhle precizně naše tělo reguluje hladinu krevního cukru. A teď si představte, že tam šoupnete guláš ze 6 a zapijete to 2 pivama. A nebo si dáte misku ovesných vloček s banánem, jabkem, rozinkama a zalijete si to medem. No, a nebo zblajzete pizzu. Spláchnete to Coca-Colou. A nebo si dáte velký smutíčko. Asi z 6 kusů ovoce. A nebo zblajznete pytel čipsů. A nebo si dáte takový normální jídlo, jako 2 chleby s čímsi. Takže to množství, co si nasypete do kafe, ta jedna žička, hupsnete to do sebe, tak pokud by vám tam blítlo na jedno, tak si vlastně zdvojnásobíte hladinu krevního cukru v ten moment. To je docela děsivá představa, že jo? To je. Protože to, co je rozdíl mezi člověkem s normální hladinou krevního cukru, které když je mu teda z hůry dáno, tady může být do 80 v celkem slušném stavu. A diabetikem, který bude mít dlouhodobě 10, ten pán, co se ozval, ten má dokonce 15, takže on tam má 3 lžičky, tak ta jedna, respektive ty 2 lžičky navíc, když v celém krevním objevu, v tom kýblu krve plujou, ty jsou zodpovědný za to, že se ucpou cévy, odejde sítnice, odejdou ledviny, poškodějí se nervy a tak dále. Takže ta lžička cukru navíc je odpovědná za to, že ten člověk umře třeba o 20 let dřív a ještě 10-20 let předtím bude zatraceně trpět. Ale ono takže se myslete, říká, že cukrovka... Takže to smutíčko z banána, 2 pomerančů, půlky ananasu. A ono se říká, že cukrovka nebolí. No, pak bolí velmi, velmi. Ze začátku právě, že nebolí, jo, že my to necítíme, ale když to začne bolet, tak to už je dost pozdě teda. A co začne bolet? No, tak se vám třeba ucpe ta céva, že jo? Máte gangrenu, to bolí. Nervy. Pojďte se našeho drahého pana prezidenta, neuropatie končetin, má to jak brčka, sotva chodí, no. Má z cukru. A v hlavě taky, teda mezi náma. Jo. Neuropatie, no, neuropatie se nikdy neomezí jenom na jednu část těla. Jo, demenci se říká cukrovka třetího typu. Aha. Takže sladký mozek moc nefunguje. No vidíte, jo, takže to je třeba si uvědomit, že vlastně to, jak to naše tělo funguje, je velmi vyladěno. A my tam do toho hážeme, máme prostě, takže nalijte se lžička, takže 5 gramů na litr. 5 gramů na 5 litrů. Gram na litr. A když se vezme průtok, v případě, že bychom nejedli, tak u člověka, který tam není v té adaptaci na ketonit, ale bavme se o člověku, co třeba přes noc nejí nebo nejí jeden den, tak se uváděl, aspoň jsme takhle učili, že naše játra vytvoří během dne 100 gramů glukózy. Plus samozřejmě nějaký tuk si uvolníme z tukových zásob, když nejíme. 100 gramů glukózy, to je pro ten mozek. 100 gramů, děleno 24, je zase asi 5 nebo 4. Takže v podstatě ta lžička toho cukru je dokonce průtok. Průtok tím mozkem. Jo? Našemu mozku stačí lžička za hodinu. A teď si vemte, že do takhle vyladěného těla dáte ráno takový 60 gramů třeba v tom chlebu, nebo v těch vločkách, nebo v té buchtě. Pak si dáte na svačinku nějakou misli tyčinku nebo banánek. Pak jdete na normální oběd. A nebo sníte misku zrní s nějakou čočkou, to je fuk, a nebo si dáte tu pizzu. Pak vám to zase klesne, pak si odpoledne dáte zase nějaký moučníček. A večer zase a dokola. Takže se dneska v podstatě oficiální výživové doporučení je jíst kolem 200 gramů sacharidů denně.
To vyplývá z té pyramidy a z těch procent, jo. 200 až 250 gramů sacharidů denně do organismu, který je vyladěný na 5 gramů. Já z toho husí kůži. A taky to podle toho dopadá. Skoro každý tloustne, ano. Pak předčasně stárnou, pak máme tu cukrovku a už to jede. A do toho to. A nejhorší, nebo takhle, a to je nejhorší na tom, nejděsivější na tom je, že když prostě přijde diabetik, jako tady ten pán, že teda má takhle pěkný cukr, myslím si, že i ty kalana tam nějaká budou. Že v podstatě ty normální doktoři vlastně se s ním o jídle vůbec nebaví. Já se těch diabetiků ptám a říkám, co vám řekli o jídle? Nic. Nic. Nula. Ani blbej leták jim nedali. Žádná edukace. Prostě tady máte prášky, přijďte za 3 měsíce. Nazdar. Ano. Mají před sebou tlustýho diabetika a oni se neptají, co jí. Jo? A nebo ho seřvou za to, že má blbej cukr a už mu neřeknu, co má dělat, aby ho neměl. Takovej. A je pravda, jo, že hodně těch, co znám lidí diabetiku, tak jsou opravdu trošičku přítěle, to je to pravda, ano. Jsou i hubený a jsou i tlustí, co cukrovku nemají. Je to jo, tam je to o tom, jak to tělo jako bere ten cukr, jak je tam ta senzitivita na ten inzulín, jo, v té tukově svalové tkání. Tam se to prostě, to už jsou zase takový ty rozdíly, není prozkoumání, jako jestli jsou to už nějaký konkrétní geny nebo konkrétní hormony nebo tak. Ale faktem je, že jsem viděla i lidi, kteří byli opravdu teda velmi, velmi silní, že měli třeba 150 kilo, že opravdu sotva se mi vešli do židle. A oni měli v tok frge jak miminka. Oni měli všechno v cajku, nízký tlak, nízký cholesterol, nízký cukr, nikde nic. Protože právě těch tukových buňky byly tak ochotný si to všechno vzít, že vlastně oni cokoliv zežrali, tak uložili do zásob. Jo. A pak na druhém konci, a to je ten jeden extrém, a na druhém konci jsou ty hubený diabetici, ty, co vlastně mají maximálně nějaký 2 kila na bříšku. A ty mají zase inzulinovou rezistenci, takže vlastně oni jsou štíhlí a mohli by nabírat, ale tuková buňka řekne, děkuju, nechci. A tyhle lidi často toho zežerou docela dost. Pardon, říkám zežerou, spapají toho docela dost. A oni se i tím chlubí, kdy toho můžou zbaštit. Jo? A takže toho jako hodně spálí, ale vlastně to v té krvi zůstává a často má cukrovku, ale nikdy jsem neviděla hubenýho člověka s diabetem, který by to dostal v případě, že by opravdu jedl zdravě. Většinou tam je spousta toho sladkého, spousta těch sacharidů. Ano. Jo, ono jim to jakoby prochází v uvozovkách tím, že z toho netlousnou, tak si jako naivně myslej, nebo to vyběhají, jo, že jsou třeba fyzicky aktivní a myslí si, že jim to jakoby projde, vůbec ne. Protože to ty metabolické školy napáchá taky. A to jsou takový dva extrémy, mezi tím je taková ta plynulá škála, kde platí obvykle takový, čím je ten člověk tlustější, zejména čím má větší to břicho, ale je ten útrobní tuk. Takže ono to není o tom tuku jakoby na svalech pod kůží, takový ten klasický špek, ten buček. Ale je to o tom, co je pod tou břišní stěnou, vlastně mezi těma orgánama. Ten útrobní tuk je jako problematický. A protože se chová metabolicky jinak než ten prostý podkožní tuk. Ten prostý podkožní tuk je prostě podkožní tuk, to je zásobárna energie. No a tam vlastně platí určitá korelace, že čím je tam toho víc, tak se začnou objevovat ty známky metabolického syndromu. Ale zase to druhý rok je jenom vysoký tlak a nic jiného. Někdo má zase třeba jenom ten cukr a nemá nic jiného. Někdo má jenom tu kyselinu močovou, nemá nic jiného. Někdo má jenom ten cholesterol a nic jiného. A někdo má všecko. To se taky pak stane. A prvním signálem inzulinové rezistence je zvýšená hladina kyseliny močové. To je první známka toho, že to tam běží tímhle směrem. A bohužel, když na to lidi berou ten milurid, tak to neovlivní tu příčinu. To ani o čem mluvíte teďka. No, to je prášek na kyselinu močovou, že? Jo. Jediný v podstatě, který se používá. Paní doktorko, poslední SMS-ku. Dobrý večer. Smekám klobouk, skvělý pořad. Díky moc, Honza z Českého ráje. To bylo určené vám. Já děkuji za pozvání a jsem rád, že se vám to líbilo. Paní doktorko, já vám moc krát děkuji, že jste si na nás udělala čas. A protože už teď jsem tady dostal SMS-ku, proč chodí paní doktorka do Svobodného rádia tak málo. Takže já se dovolím ozvat se poněkud dřív, než zase za půl roku, ano? No, dobře, domluvíme se. Domluvíme se. Přeju krásné dny a dobrou noc a děkuji moc. Tak mějte se na shledanou. Tak vážení přátelé, to byl dnešní pořad s paní doktorkou Elekovou a já se s vámi taky loučím ze studia Beta a předám vysílání dalšímu studiu a doufám, že se vám bude vysílání líbit. Ze studia Beta vám přeji krásnou dobrou noc.